Dnešním hostem u kulatého stolu je Karel Kovář, vlivník, youtuber, spisovatel a moderátor. Děkuji za pozvání ahoj. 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 Ty jsi se teďka v posledních videích hodně věnoval volbám. Mm -hmm. Tak se nabízí otázka, jak si spokojený s výsledkem? Já jsem se jaký to za mě, na mě zanechalo následky třeba s výsledkem, jak jsem spokojený? Já jsem asi nejvíc spokojený s tím počtem lidí, který přišel k volbám. To fakt bylo vidět, že těch 5% tam prostě bylo nad nějaký standard, který poslední roky byl normální. A ten samotný výsledek, já si prostě myslím, že už toho měli všichni plný zuby a po tom roce a Polsko videm není divu, protože najednou si zjistil, jak moc ty politici, stát, vláda zasahuje do tvýho života. Tak možná pro některý tohle byla motivace a pro jiný už asi ta docela neudržitelná situace s premiérem, si myslím. Takže hmm. ne, že mě to překvapilo, tam prostě uh, akorát jediný, co bylo fakt 50 na 50, byl výsledek těch dvou kolec, kdy to mohlo dopadnout tak i tak. Asi by se možná nikdo ani moc nedivil, kdyby to dopadlo naopak. Uh, byla tam spousta voličů, kteří se rozhodovali dost na poslední chvíli mezi jednou nebo druhou. Takže za mě uh, spokojenost minimálně s tou účastí, ta je skvělá. Ozval se ti někdo přímo z politiků nebo z politických stran jako reakce na, na ty tvoje videa? No, myslím si, že je, je možný, že nějaký řadový členové reagovali někde na Twitteru nebo tak. Samozřejmě některé lidi mají pocit, že, že jsou oni tím větším terčem než někdo jiný, což třeba se stává často BBC, že, že jí nadávají likebesty i, i Tories najednou, což znamená, že možná tu práci nedělají úplně špatně. Ale že by někdo konkrétně, nějaký lídr mě do něčeho chtěl natáhnout, tentokrát ne. Já, já doufám, že Petr Bejšek z Realistu byl poslední, který mě navrhoval točení denních vlogů prostě a říkal, co to je. Ne, děkuju. Tak snad to bylo naposled už. Takže se ti nestalo třeba to, že by jedna strana sdílela hodně tvoje videa, protože to jsme se bavili s Mikýřem mm -hmm. a on nám říkal, že třeba Piráti vzali ty jeho videa jakože jim to může pomoct, takže mm -hmm. to hodně sdíleli. No je to zvláštní, protože podle mě Twitter si myslí, že jsem volil spolu a YouTube je přesvědčený, že jsem volil Piráty, takže mm. uh, a asi je to někde na půl. Nestalo se mi, uh, jo, pardon, vlastně jo, uh, Marian Jurečka minulý rok sdílel moje video na Andreje Babiše a sdílel ho ale tím způsobem, že on má grably jako celý a hodili si ho na svůj Facebook a bylo tam napsáno zadavatel KDU ČSL a já úplně, what? Takže jsem mu psal, prosím vás. Takže oni to propagovali, jo. No, jako. vyloženě, že on si to dal na svoji stránku, jakože koukejte, co COVID natočil, ale tím, že to dával na svoji politickou stránku, hmm. tak tam uvedl ten titulek, no, jako no, zadavatel kariu já jsem na to koukal, jsem říkal, to není možný. Takže jsem mu psal, jako jsem jsem zbláznil a do pár minut to bylo dole, tak to byla možná jediná situace a vím, že premiér sdílel na začátku nějaký moje videa o COVIDu no, hmm. a, a o chytrý karanténě a o tomhle tom pak už je moc nezdílel později. <laughs> A k tomu jsi měl nějaké výhrady? K tomu, k reakci na ně. Ne, ne, když to, když to právě sdílel premiér. Hele, tam jako, co ti zbývá, no? Jakože uh, já jsem potom dělal navazující video Vláda versus Virus, kde jsem trochu víc popisoval, jak probíhaly ty nákupy pomůcek, jak probíhala ta komunikace, co se stalo líp, co hůř. To už nezdílel, takže uh, asi, asi tak, no. <laughs> A ty jsi zmiňoval, že spousta lidí do poslední chvíle nevěděla, koho volit. Hmm. Ty jsi měl jasno už delší dobu, nebo jsi taky váhal? No, já jsem věděl, že budu kroužkovat. čili já jsem se hmm. snažil dohledávat konkrétní kandidáty. Řídil jsem se podle různých faktorů, taky jsem se dlouho rozhodoval mezi koalicema. Ale nakonec jsem kroužkoval podle pár priorit, což je myslím si nejlepší. jako Když chce člověk navstřebat celý spektrum názorů, tak je jasný, že bude mít hodně těžký výběr. Takže já jsem se nakonec zaměřil na témata, které třeba pro mě byly důležitý. Možná nějaký menší témata jiným lidem by to možná nepřišlo tak důležitý. Mně třeba přišlo důležitý manželství pro všechny, uh, přišlo mi důležitý nějaká rozpočtová politika zodpovědná a možná taky, uh, možná taky nějaký uh, rozumnější přístup k těm institucem, kterých jsme součástí, jako třeba EU, hmm. na to a tak dále. No. A jsi zastánce toho, že by třeba, se člověk měl rozhodovat podle volebních kalkulaček, kompasů a takhle, nebo děláš si to ty sám? No já sám si to dělám spíš pro zajímavost, ale myslím si, že jako rozhodnout se jenom na základě toho může být trochu treky, protože spousta těch politiků a stran samozřejmě slíbí úplně cokoliv, ale mm. potom jestli to dodržej, nedodržej, jak moc je to reálný, ten slip vůbec to už moc kalkulaček jako nepojímá. A samozřejmě záleží hodně mě přijde na charakteru, na těch osobnostech, jestli ty lidi mají nějaké zkušenosti, nějakou prostě, um, nevím, reputaci dobrou, jestli prostě můžeš věřit s tím, že jo, tohle je někdo, koho tam chci vidět. Já si myslím, že to je dobrý startovní bod, když jako třeba nevíš a nesleduješ to celých těch x let, hmm. tak vlastně jako první bod, že vyjde ti tohle a pak si můžeš začít vlastně hledat o těch stranách hmm. a o těch lidech, kteří tam jsou víc, jo. protože k těm seš třeba nejblíž a na základě toho se rozhodneš. Přesně tak. No já jsem dělal těsně před volbami pak ještě video pro lidi, kteří možná nebyli úplně rozhodnutí a tam jsem jim dával asi 4-5 různých projektů, podle kterých se můžou rozhodnout, že jim to může pomoct v tom finálním rozhodnutím, rozhodnutí, ale trochu jsem spolíhal, že už mluvím k těm lidem, kteří tu politiku trochu vnímají, třeba další hmm. že už jako vědí, o co jde. Ty úplně nepolíbený, když se rozhodou poslední den, nedovedu si moc představit, jak to, jak to vypadá. No. Ty jsi zmínil, že na Twitteru si asi pravděpodobně většina lidí myslela, že volíš spolu. Uhum. To bylo možná na základě jednoho tweetu, který já tady mám, já ho přečtu, aby lidi, kteří nevědí. Fiala obdivuje britský konzervatismus, na rozdíl třeba od Camerona, nepodporuje manželství stejnopohlavních párů. OK, mm. ve svém názoru je konzistentní, já s ním sice nesouhlasím, ale respektuju ho. Ačkoliv je napsán jakože drsňáckou PR-štinou. Mm. Pak se tam spustila docela lavina na mm. Twitteru, ty jsi tam ještě reagoval a dovysvětloval si to tam, to taky můžu asi přečíst. Mm -hmm. uh, je normální spolu nesouhlasit, ale přitom se respektovat. Ale asi ne na sociálních sítích. homofobu je samozřejmě kupa, chtěl by nás léčit, zavírat doustavu nebo rovnou střílet. Ale labelovat také lidi s určitým chápáním manželství je olej v ohni už tak vyhrocené debaty. Mm. Jak ty jsi pak bral ty reakce? Protože tam mi přišlo, že se fakt na tebe spustila lavina, lavina hmm. kritiky. Jako z části oprávněný, já samozřejmě nemám patent na to říkat, co je nebo není homofobie, že jo? to prostě každý vnímá úplně jinak, úplně subjektivně. Já jsem zažil sám na vlastní kůži spoustakrát nějaký nepříjemný situace. Byli jsme napadený v Norsku, tehdy s mým přítelem a v, Paříži na nás prostě plivnul kluk z koloběžky, jenom protože jsme šli spolu za ruce. Um, a uh, zažil jsem samozřejmě i po svém coming outu spoustu jako šit stormů lidí, který psá, že už nikdy sledovat, a jak vůbec můžu to říkat prostě mladým lidem takovýhle věci, že prostě z nich udělám homosexuály, nevím co. Um, Nevím, každý to podle mě vnímá jiným způsobem. Spousta lidí, spoustě lidem fialů výrok prostě přišel homofobní a nedá se nic dělat, tak to je. A mají na to úplný právo si tohle to myslet. Je pravda, že kdyby mě ten výrok někdo ukázal bez, podp bez podpisu fiale, že bych možná to typnul spíš na Okamuru nebo na někoho z SPD hmm. nebo Trikolory, jak to znělo, tak jako ochranářsky. Um, Tohle je hrozně těžká debata v tom, že je v ní spousta vyprázněných pojmů nebo pojmů, který nikdo nedokáže přesně definovat. Co je to tradiční manželství, tradiční rodina, co ji ohrožuje? Jo? Je to alkoholismus, je to domácí násilí, je to prostě, nevím, um, exekuce, dluhy, nebo jsou to prostě je to fakt, že se bude moc brát ještě někdo další. Jo? Takže um, ta debata je hodně komplikovaná. Mě bylo trochu líto, že spousta lidí nedočetla, protože to byly tři tweety, že to nedočetla dál, ale rovnou se vrhli po tom prvním tweetu na, na nějakou debatu ale pro mě to byl zajímavý experiment. Nejenže jsem vlastně rád, že se lidi ozývají, když se mnou nesouhlasejí. To, mě obecně, to mě obecně baví na tom, že mám komunitu, která je schopná kriticky přemýšlet i nad tím, co jim říkám. Ale na druhou stranu jako bylo to samozřejmě extrémně vyhrocený. Uh, mně přišlo, že to byla jako situace, kdy prostě vidíš dva chlapy v hospodě, který se perou, ty do ní přichází a řekneš, jako, pojďme si o tom promluvit nějak jako racionálně, tak dostaneš taky počuně, že jo, v tu chvíli. <laughs> Tam se prostě měsíce už jako rvali mezi sebou mladí podporovatele pirátů, mladí podporovatele spolu. Dokonce se bych typnul, že pro některý z nich byli největší nepřátelé možná z té druhé koalice, paradoxně, potom, jak tam do sebe šli kvůli genderu avokát a, a potom, kdo skateuje mm. na jakém na památníku a pomníku a kde si co si. Takže já jsem tam do toho takhle vrazil s tímhle tím a, a logicky jsem dostal jako vraženo taky. Ale a já jsem rád, že že to zvedlo nějakou debatu. Vím, že Erik Tabere potom psal do respektu zajímavý článek, jmenovalo se to, myslím, Centrální mozek lidstva, a, reagovalo to i na N. Applebaum, která zase psala vlastně velmi levicově smýšlející žena, která psala pro mesem Atlantik, nový puritáni, napsala článek a to najednou zjišťuje, že, že, ta konverzace už není jenom nějaký pojem cancel culture, ale že se začíná mluvit opravdu o tom, jestli jsme schopní se spolu ještě bavit, když máme jiný názor a jestli jsme schopní nelejblovat toho druhýho, ale zkusit mu vysvětlit, proč se možná mílí, nebo mu ukázat tu naši perspektivu. A vlastně mi přišlo, že, že, ta debata pod těma tweetama tak trochu i potrhla, co v nich bylo napsané. A to mě samozřejmě trochu mrzí, ale je těžký očekávat jako na Twitteru před volbama nějakou jako racionální debatu. No. A změnil si v tomhle, nebo klidně i v jiném případě, kde se ozvala takhle nějaká velká kritika svůj názor, že si na tu danou věc ho trochu poupravil, když ti velký množství lidí, lidí říkal, já to vidím trochu jinak a ty jsi se na tím zamyslel? Já jsem se s těma lidma snažil psát, s některými to prostě nešlo, protože mi napsali, že jsem taky homofob, i když jsem napsal, že s nesouhlasím a myslím si, že je to laciný. Ale jiní lidi mě vysvětlovali, proč oni to vnímají homofobně, že prostě uh, pro ně to znamená, že už je ten člověk označuje jako druhořadý občany, že nejsou schopní vytvořit plnohodnotnou rodinu, uh, že tyhle pojmy tradiční, přirozený uh, jsou velmi rozporuplní, protože v přírodě máš homosexuální páry mezi zvířaty a manželství není uh, status, který by byl přírodní Nemáme síkorky, který si vyměňují snubáky, nebo gorily, který by stály u oltáře. Prostě to je něco, co jsme vymysleli my a my jako lidi to i můžeme upravovat. Ale uh, to jsou zrovna témata, které asi musí ještě trochu dozrát. No. Bohužel, je to jako únavný o tom pořád víc nějaký debaty a myslím si, že je škoda, že ta minulá sněmovna na to nedala jasný verdikt, čímž by možná tomuhle trochu pomohla. Ale uh, nezbývá, než doufat, že ty slova o tom, že patříme na západ, uh, budou dodržený jednoho dne, třeba i v tomhle tom. Na druhé straně zase uh, Musíme brát v potaz, kde jsme, že jo, ve střední Evropě. A e, mám pocit, že když vnímám, co se děje v Maďarsku a v Polsku, um, tak jsem ještě velmi rád za to, že to u nás nejde tím letím extrémním směrem. A že možná i těma volbama jsme se od toho teďka trochu odklonili. Ač je teda otázka, co se bude dít dál, protože máme velmi konzervativní, budeme mít další, hmm. další parlament, tak uvidíme. S tímhle souhlasím, ale ty jsi trošku neodpověděl na to, jestli jsi změnil ten názor na tohle téma nebo na nějaký jiný, když přišla taková ta velká kritika. Já myslím, že na tohle konkrétně ne, protože, jak říkám, je to strašně subjektivní, jo? nebo jako dokážu pochopit, že to spoustě lidem homofobní přijde minimálně. A myslím si, že jsem to ani dobře neartikuloval s tím, že homofobie v žádném případě, prostě na to já nemám patent říkat, co je a co není homofobní. Um. V čem jsem musel trochu přehodnotit názor, nebo jsem byl i rád, že mě to lidi řekli, byly třeba: to bylo téma amerických nepokojů. To prostě byl moment, kdy jsem ty videa, aniž bych si to uvědomoval, jsem byl uzavřený v nějaký jako názorový bublině, která byla asi mnohem větší než běžně. A, a potom jsem se to snažil a, doplnit ještě nějakou jako jinou perspektivou, nebo minimálně pohledem, a, pohledem, který možná nebyl úplně tak jako mainstreamový, třeba i uznat, hmm. že tam mince má hmm. taky, taky dvě strany. no. Když se takhle zbavíš o nějakých tématech, třeba o těch volbách, máš feedback? nebo ne třeba konkrétně u těch volbách, máš feedback od těch svých diváků, fanoušků, že jsi jim třeba pomohl v rozhodování, nebo že díky tobě šli k těm volbám? Tak já doufám, že to je spíš dlouhodobá práce. No, já o té politice mluvím už 4-5 roků, tak jestli to pomohlo přivést možná sem nějakou generaci nových voličů, který se minimálně svět kolem sebe trochu víc zajímají a volají třeba trochu víc informovaně, jak je to super. ty konkrétní videa asi věřím, že těm lidem můžou pomoct jako motivačně, ale rozhodně bych si netroufnul tvrdit, že díky tomu, že zlídnou video, jdou k volbám. Spíš doufám, že to funguje jako taková mozaika, protože mi přišlo že hodně influencerů letos sdílelo, že jdou k volbám a jak hmm. je důležitý volit. A, a to si myslím potom, když do sebe jako zapadne, tak to funguje. A myslím, že mi Kýř letos udělal jako velkou práci v nějaký motivaci mladých lidí k tomu, aby k volbám šli. Takže já věřím, že to spíš funguje fakt jako symbioticky, že když těch MSG podobných je víc z různých stran, tak spíš ty lidi si řeknou, OK, má to smysl, věnuju tomu ten čas třeba. Hmm. Uh, vážíš každého slova, který použiješ v nějakém takovým důležitém tématu. Hmm. Máš to napsané slovo od slova, nebo jdeš vyloženě jenom podle nějaký kostry? No, v tomhle konkrétně je dobrý si psát scénáře. Mně už se párkrát stalo, jsem si říkal, tak to nějak řeknu. A pak jsem si to spouštěl u toho stříhání. Říkal jsem, ty o tohle nemůžu. Tam prostě občas stačí fakt jedno slovo a význam celý té věty úplně jiný. Hmm. Takže já se i díky tomu, abych měl potom přehled, jak dlouho to bude trvat, píšu fakt doslovně ty scénáře, protože pak mám lepší odhad, jestli jsem na 20 minutách, 25, 30, což krta, co ne. Takže třeba reakce na z pedu nebo nějaký fanfikce si psát úplně nemusím doslovně, to, to, věřím, že zvládnu zaimprovizovat, nebo prasátko slezinu a tyhle věci, ale politické věci ty si píšu doslovně radši. A máš to tak, že se to naučíš nespamět nebo čteš z nějakého čtecího zařízení? No já jsem si koupil čtecí zařízení asi tři měsíce zpátky a vůbec nechápu, jak jsem bez něj mohl vůbec fungovat, <laughs> protože já jsem vždycky fungoval jako kouko. Řeknu to, řeknu. Ne, ne, řeknu koukal. A trvalo to třeba 9-10 pokusů, proště, než jsem to dokázal vyslovit, ale měl jsem ten oční kontext s tím objektivem. Čtecí zařízení je fantastická věc. Doporučuju všem, kteří něco natáčí, zvažte to. Je to super, ale my jsme na začátku měli problém, že pak ten přednes není takový autentický, že to je trošku nudný a pořád jako stejná linka, že to nejede nahoru dolů, tak jak by mělo. Ty to musíš mě mě paměť totiž. Mm. V tu chvíli, kdy jako víš, uh, jak ten odstavec bude končit, kolik tě ještě čeká, tak už můžeš pracovat s dynamikou té řeči, víš, kdy klesnout, stoupnout. Takže to není tak, že bys prostě měl text, který si nikdy nevěděl a čet ho. To věřím by, mm. by bylo potom přesně takhle čtený, protože nevíš, kde přijde tečka. Ale když si to sám napíšeš, tak pak jako tušíš, na co dát důraz, a, a jak s tou dynamikou pracovat. No. Je pravda, že my když občas čteme také z toho zařízení nějaký vstupy do těch našich projektů, tak je strašně zná když to napíše Martin a čtu to já, jo? než když si to napíšu já a čtu si to já. Protože přesně, když to napíšu já, tak si to, Nebo tak, když to napíše Martin a čtu to já, tak tam právě vidím nějaké věci, které třeba já bych řekl trochu jinak Jasne. a nejde mi to tolik přes ten jazyk. A je to vždycky věc, na který se člověk zadrhne. No. Takže zníš pak trochu jako Google překladač. Zním vlastně. jako Martin. <laughs> Když jsme se bavili o té volební kalkulačce, tak mm. já jsem si tady připravil dvě, tři otázky, kterými přijdou aktuální jak nám, tak mladý generaci. Mm. První. Mají být sociální sítě zodpovědné za obsah, který zpřístupňují? To je hodně těžký, protože oni ti vždycky odpovědě jako jak to máme hlídat. Prostě máme najmout tady 20 tisíc lidí, kteří budou moderovat obsah, ale myslím si, že jo, protože oni ve výsledku jsou ty, kteří z toho těže a profitují. Takže ať už je to sebe složitější, tak by tu odpovědnost alespoň částečně ní směli. myslím si, že úplně přeci jenom je vždycky na každém člověku, co píše, zodpovědný za to, co píše, ale ta platforma by měla být určitým způsobem schopná to monitorovat. Na druhé straně úplně chápu, že někteří lidi se k tomu staví hodně.

svobodomyslně v podstatě říkají, hele, ta platforma má nějaký pravidla, ty je buď dodržuješ, porušuješ, buď tě smaže, nesmaže, ale co se týče nějaký odpovědnosti, tak myslím, že aspoň částečná by být jako měla, protože mně přijde, že dneska už ne, ale, ale zprvu ty platformy na to úplně kašlaly, v podstatě na to, co je na jejich, na jejich feedech a jestli to třeba ubírá potom i přijme třeba nějakým mediálním domům a nezávislým novinářům, to jim bylo v podstatě jedno. Takže teď mně přijde, že se to tak jako obrací, uvidíme, kam to dojde. Asi bych byl spíš pro. Já si můžu tak tomu ještě. já se trošku pak bojím, uh, aby tam nebylo strašně znát uh, vlastně nějaké jako smýšlení té společnosti v rámci toho, že by se pak cenzuroval nějaký obsah. Mm. Jako samozřejmě, jasný jsou nějaké pravidla, to, že prostě nesmí tam být pornografie a takové věci, které se prostě nějak jako obecně už i celospolečensky jsou jasně dané. Ale kdo je ta autorita, která jako ti dokáže říct, tohle je špatný názor, nebo je to fake news, je to jako, ne, špatný názor, to je asi ne, špatný názor, ti tam nikdo smazat, mazat nebude, ale je to prostě třeba fake news nebo takhle. Já teda věřím, že se nebavíme o fake news, ale bylo, že nějakým jako nelegálním obsahu nebo ně, něčem, hmm. jako, co překračuje meze zákona. Samozřejmě jako potom cenzurovat nějaký vhodný a nevhodný názory, to je úplně to je jako let, který prostě je tak tenkej, že na něm nejde podle mě ani stát. Jo. To prostě tam ty niance, kontext, prostě to, kdo ten názor Říkal, v jaký situaci. To, že ho potom třeba vytrhnou média z kontextu a mm. už potom píšou článek a ten původní výrok zní už najednou úplně jinak. Někdo to v podstatě tak jako přeframuje. I na tom Twitteru to stačí pár tweetů a najednou z původního sdělení je na, najednou úplně něco novýho a ty lidi reagují spíš na tu už reakci, než na to původní sdělení. Takže to by jako bylo strašně složitý a to ani doufám, že nic takového se dít nebude. Ale, uh... no, že třeba jako u, u, Trumpa a Twitteru se to docela řešilo, že protože on měl jo. jako nějaký názor a říkal tam nějaké věci, které byly vyvrácený byly to jasně třeba fake news mm. a nevím teda jestli to bylo přímo za tohle ale pak mu jako jeho twitterový účet smazali že jo? že už se jako nemohl vyjadřovat mm. a tak teď jako ne že bych byl pod, jako podpora Trumpa to ne ale na druhou stranu kdo je vlastně ten člověk měl by si ty lidi udělat ten obrázek sami mm. a mít tu rozlišovací schopnost jako co je a správ, co je správně co není a jestli si pak na nějakém dalším jako třetím webu třeba ověřit jestli to je jako fake news nebo jestli no, to je ověřená informace kolik lidí ti to udělá že jo jako tam jasně, i vlastně těm no. tweetům oni můžou napsat to fake news tady mm. se kouká na oficiální zdroje, ale ty lidi řeknou, to je nějaký zmanipulovaný, oni se ho snaží utlumit. Je to strašný Pravěc, precedens, bohužel, jako zablokovat prostě úřadujícího amerického prezidenta nebo dosluhujícího, řekněme, na Twitteru je úplně šílený. Ale myslím si, že je to dobrý důkaz toho, jak obrovskou moc ty sociální sítě mají, že opravdu dokážou někoho stlumit, někoho doživotně zablokovat. Oni na YouTube se tím může stát, že ty jako osoba už se nikdy nemůže založit prostě YouTubeový kanál, pokud hmm. překročíš nějaký meze. Takže já si spíš myslím, že je důležitý i pro toho uživatele, který souhlasí s a podmínkami užívání. Je důležitý stejně jako pro mě jako youtubera myslet na to, jestli překračuju nějaký daný meze a hrát podle těch pravidel. Um. Potom je samozřejmě úplně druhá věc, o čem jsme se bavili, a to jsou ty různý názory, no, kde si myslím, že je, je znát někde nějaký bias trochu těch sociálních médií, hmm. uh, které jsou víc nakloněný určitýmu názorovému spektru. Ale v momentě, kdy jsou víc nakloněný faktum, tak uh, to je, si myslím, no. Jako Nemůžeš říkat, že je země hranatá, a, a odvolávat se na to, že to je přece uh, tvoje právo na tvůj názor. Uh, Kdybys byl ještě třeba prezident. Um, ale bohužel tam prostě na. Jako na zarýcovat tam nějakou lineu v tomhle je strašně těžký. Jako, co, co, je fakt už dneska, jako jak se říká, že žijeme v postfaktické době. Takže spíš si myslím, že jde o to volit uh, zástupce, který uh, nebudou se snažit za každou cenu jít až na hranu tohohle toho. No. Jako, pokud možno se snažit, aby, aby v těchto těch funkcích byly nějaký docela zodpovědní lidi nebo zodpovědnější. Ale já jsem v tomhle trochu optimista, že tohle je fakt jako trochu pokusná doba, že my se fakt učíme s tím zžívat. A trochu jako naivně možná doufám, že za, za, pár dekád už to bude lepší a že s tím třeba už budeme umět zacházet a, a nějaký pravidla už tam budou třeba rozumněji cvitečený. Mně přijde jako dobrá cesta snažit se právě edukovat ty lidi, prostě nějaká digitální gramotnost a takhle. Vidíme hmm. to jako u starší generace, prostě, která s tím nevyrůstala, že, že prostě i vím třeba lidi z mého okolí tak sdílejí věci, aniž by si to ověřili. Přesně. No jasně. A dělá jasně. to také spousta lidí. Tak si myslím, že to je možná jako taková univerzálnější cesta. Kdyby všichni hmm. byli jako tak správně nabřífovaní, což jasně taky není úplně jako jednoduchý docílit, ale tak si myslím, že by to bylo lepší, než kdyby pak museli ty sociální hmm. sítě regulovat ten obsah na. Tom jako mě. za mě pravidlo hospody jo, řekl bys to v hospodě u stolu, kde velmi pravděpodobně někdo, kdo s tebou nebude souhlasit, ano nebo ne, a jak bys na ně potom reagoval. Jakože kdyby uh, věci, které některý lidi píšou na sociální sítě říkali někomu jinému do tváře, tak to prostě za prý to v životě neřeknou, a hmm. za druhý, kdyby to řekli, tak uh, jako reakce jasná to nebude retweet, like, ani nahlášení, ale to bude prostě pěst oči. Uh, takže uh, někdy já to tak dělám a mo mohl bych to možná začít zase trochu víc praktikovat. Než něco napíšu, tak. Uh, si to dám jako do konceptu, dám si třeba 10-15 minut, než to jako dopoustnout. Obzvlášť, že to nějakým emočně vypětí, což je častý, protože se prostě něco stane, tebe to naštve, chceš na to zareagovat a ta okamžitost těch sociálních sítí si myslím, že tohle hodně působí. Takže někdy je lepší si tak jako rozdejchat, říct, má to smysl, nebude mi to líto, není to zbytečný, jako mám já k tomu vůbec ze své pozice, co kloudního říct a, a až potom se vyjadřovat. No. tak to mě někdy pomůže a někdy, uh, někdy bohužel ten mozek to takhle zavře a řekne, ne, musíš to okamžitě vy. Pojď, pojď, pojď. Uh, takže možná trošku víc přemýšlet no, nad tím, co tam lidi píšou. No, druhou otázku jsem měl Provozovatel velkých internetových stránek a aplikací jako Facebook nebo YouTube mají být povinně vymazat falešné zprávy fake news, na které byly upozorňováni. To jsme no, tady trochu mm, probrali. Že takže... to vlastně jako, jak chceš to definovat, mm. že jo? Jak chceš určit toho, kdo bude tím majitelem pravdy nebo kdo bude ověřovat, co a jak a na základě čeho to je. To je úplně. Jako kdyby to mělo být tohle sepsané v nějakých pravidlech, tak vůbec nevím, jak by to mělo vypadat. Vůbec se nedovedu představit, jak by to fungovalo. Ty jsme probrali jedny volby, ty po našem rozhovoru, jdeš na prezidentskou debatu s hmm. potenciálníma kandidátkama na prezidenta, na prezidentku, tak uh, vidíš už ty teďka tady nějakou slibnou silnou osobnost, která by mohla být potenciálním příštím prezidentem, protože ty volby jsou až v roce 2023, ale aniž bychom něco přivolávali, můžou být i dřív. Jasně, ono je, bohužel jsou samozřejmě dvě věci. Máme dobrou prezidentku nebo prezidenta a dobrýho kandidáta nebo kandidátku. A to jsou dvě úplně jiné věci. Jako ty můžeš být jako člověk úplně nejvíc prostě ideální kandidát na budoucího prezidenta nebo prezidentku, ale v podstatě jako zvládnout a uníst tu kampaň, neudělat moc přešlapů, prostě z zvládat ty debaty, diskuze, to je úplně jiná disciplína. Takže Tyhle ty dvě vlastnosti, když se spojí, tak si myslím, že to musí už být někdo s nějakou menší zkušeností. Já myslím, že tyhle volby paradoxně vykrystalizovaly třeba Vítka Rakušana jako zajímavého mm. kandidáta. Myslím si, že by mohl třeba obstát v debatách a, a možná by třeba spojil i ty hlasy, které šly teďka koalicím. Uh, myslím si, že Danuše Nerudová už je dlouho jméno, o kterém se mluví, uh, ač si myslím, že jako fantastická žena, velmi, velmi schopná a velmi, uh, velmi jako vlastně by byla adekvátní kandidátkou, tak ta tam zas mám tuhle tu velkou neznámou toho, jak by zvládla třeba případnou kampaň nebo případní debaty uh, face to face, třeba úplně v pohodě. Uh, takže se i těším na tu dnešní událost, že třeba právě zjistím, moderuje to Martin Veselovský, to jste tu měli nedávno, tak se těším uh, na ty jednotlivé debaty a, a diskuze. Věřím, že to bude zajímavý. No. Takže ještě možná teda Petr Pavel no, vykrystalizoval už před nějakou dobou tam vím, že spousta lidí má problém, ať už s členstvím v KSČ, za kterým on na druhou stranu se k tomu staví velmi jako čelem, omlouval se za to. A pak i to, že byl třeba v je pro některé lidi prostě překážka, kterou třeba nedokážou překonat, jo? že to je pro ně jako hele, mm, pro mě ne. Takže myslím si, že karty zatím jsou, jsou rozdané tak záhadně, že je velmi těžký jako typnout, kdo by to mohl být. Uh, Andrej Babiš samozřejmě přichází na mysl a myslím si, že jeho nedávný činy tak trošku předpovídají, že on to půjde zkusit. Uh, ne, ne, já miluju to, jak jeden čas říkal, že nemůže být politik, že on by nebyl dobrý politik, to říkal u Krauze. pak v DVTV říkal, že by nemohl být premiér, že to, to je prostě moc nějakých pravomocí a privilegií a že to on ne. A teďka tvrdí už dlouho, že nechce být prezident, mm. že to je prostě funkce, která ho vůbec neláká. Takže já si myslím, že to je jako odpověď, že Andrej mm. Babiš to zkusí. No. <laughs> Předzvěst taková. Předzvěst, co, co řekne, že nechce, tak to se stane. Mm. No je to, teď on nechtěl nic, že jo, on nechtěl do hmm. politiky a on, on nechtěl, ani ten Agrofert možná nechtěl a chudák je to. Ani ty dotace nechtěl je, ni Vůbec nic nechtěl, všichni mu to nutí, prosím vás. Už zase vylejí zám, musíme tam nezavřít. <laughs> a co někdo z kandidátů, který už byli v předchozí prezidentské volbě, hodně z nich, nebo nechci říct hodně z nich, ale Pavel Fischer se stal senátorem, hmm. Marie Hilšer taky. Jako určitě to budou zkoušet, nebo některý z nich to zkusí, myslím si, že je to fajn. Minimálně vím, že Fisher přišel dost na poslední chvíli, takže možná, kdyby býval tu kampaň, vedl trošku delší dobu, že to mohlo dopadnout jinak. Těžko říct, jako já si myslím, že jsme tak ještě daleko, pokud bude ten řádný termín, že jsme neviděli ještě ještě vůbec nic, no, že je těžký hádat, ale ještě před rokem bych ti třeba řekl, že těch osobností jako nevidím moc a teďka, když nad tím přemýšlím, si myslím, že už jich tam pár jako pár jich vidím. Jaké vlastnosti by měl mít ideální? Prezident, ne kandidát a pak prezident. No, měl by být funkční. To je, si myslím, dobrá vlastnost. Jako měl by být schopný prostě zastávat ten ten úřad, který má. Měl, měl by být mobilní, schopný cestovat, schopný uh, navštěvovat zahraniční země nějakým způsobem zodpovědně reprezentovat, měl by mít zkušenost jazykovou uh, měl by být slušný. Měl by hrát podle pravidel, který jsou ústavou daný velmi nejasně, ale on by měl respektovat ústavní zvyklosti. Uh, a ne se z nás všech snažit udělat experty na ústavní právo, protože neustále budeme zkoumat, jestli se to ještě může nebo už ne. Um, a, a někoho, kdo nebude úplně attention seeker, vlastně, to je jedna z věcí, která je hrozně vyčerpávající, když máš v té roli někoho, kdo miluje tu pozornost, takže udělá úplně cokoliv, aby se o něm mluvilo. A to je potom úplně vyčerpávající. Takže někoho, kdo si bude vědomit toho svého místa, bude uh, nějakým způsobem promluvat k tomu národu, bude to někdo, na koho bude moc být hrdý a pyšný a uh, nebude to někdo, kdo uh, se bude snažit po, pořád jako bodat do vosích hnízd, ať už to bude. Uh, za jakoukoliv cenu, jenom proto, aby byl středem pozornosti. No. Mně přijde vždycky strašně zvláštní ty výsledky anket. Kdo by byl ideální prezident? Často to vyhrává třeba Marek Eben. A já ho beru jako skvělýho moderátora. Marek je skvělý. Ale, ale vlastně vůbec já ani nevím, jestli je pravičák, levičák, jaký má názory, jestli je pro Evropskou unii, to máš jako proti Evropské unii. Jo, to já, vlastně to zhercena, vůbec, vůbec nevíš... o něm nic nevím, jo. ale on vyhrává tyhle ty ankety, takže to mě vždycky překvapuje. Ale to je to, to, to asi tou nekonfliktností nějakou, nebo tím, že nejsi v roli, kdy musíš nutně vyjadřovat nějaký svůj pohled, názor, seš ten moderátor, což znamená, když se dobrý operator. Vlastně. Tak přesně, neměl by se snažit rozdělovat, pokud nejseš vyloženě v debatě DVTV, prostě jako Martin Veselovský, když i on se někdy to v těch anketách uměstňuje vysoko. Uh, no, vlastně uh, to moje vysvětlení je asi ta nekonfliktnost, no, že prostě lidi neměli moc šanci zjistit jaký jsou vlastně jeho názory, čímž by buď si třeba řekli no tak to jo, anebo no tak to rozhodně ne. Což potom by bylo asi těžký udržet až do těch prezidentských voleb, takovouhle jako neutrální fasádu. To si myslím, že by chudák Marek potom už musel tam čelit nějakým dotazům. No. Asi jo, asi jo, asi jo. Já jsem v jednom z předchozích rozhovorů slyšel, že ty si říkal, že tvoje největší cílovka je 18 až 34. Mm -hmm. A myslíš mm -hmm. si, že... Je to, je to, opravdu je to relevantní číslo? A nebo si myslíš, že to je tím, že spousta dětí dává, že jim je 18 let? Ne, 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 já si spíš myslím tím, já to dělám fakt 9 roků, to už hmm. je hrozně dlouho, já jsem fakt dinosaurus. A, a, takže spousta těch diváků se mnou nějakým způsobem dospěla, vyrostla tím, že já už dělám taky trochu jinou tvorbu, tak je to něco, na co se oni můžou koukat. Už to není tak, že bych prostě recykloval furt to samý dokola, ale věřím, že je to nějaký obsah, který zůstává relevantní pro ty lidi, kteří mě dřív sledovali kvůli Halině Pavlovský a prasátku Pepi a tímhle parodím. <laughs> tak najednou si mnohem radši třeba pustí, co je nového v Bělorusku nebo, um, nebo nějaký vážnější téma, protože už do toho trochu dorostly. Uh, a já to vnímám i z těch statistik na Facebooku, na Instagramu, které jsou možná trochu přesnější, tam si ty lidi spíš nic určují to na tom narození, třeba hmm. kvůli tomu, aby jim lidi přáli k narozeninám, uh, než třeba na tom YouTube, kde to prostě lidi jako střelej tak od a od pasu. A tím, že mě ani vlastně ty odběratelé za poslední třeba rok a půl, dva roky nijak dynamicky nenarostly, tak fakt předpokládám, že jsou to většinou ty věrnější diváci, který už nějakým způsobem se mnou trochu zestárli. Mnou, ale za mnou ten mají chodili lidi a říkají mi, já jsem vyrostla sledování tvých videí a já si přijdu, že si přijdu nejstarší na světě, samozřejmě. Ty jsi vyrostla, co jsem říkal, Michalu Nesvadbovi možná tak maximálně, jakože že jsem na něm vyrost. Tak teď už se to děje i mně. No. no. a mě právě napadlo, jestli kdyby si chtěl změnit tu cílovku, třeba mířit na mladší, tak jestli vůbec to jako lze, lusknutím prstu, jestli by si věděl, jak upravit tu svoji Hmm. co tam změnit a tak dále. Lusknutím prstu asi ne, ale kdybych asi hodně chtěl, tak bych věděl, že to nebudu dělat na YouTube, ale na TikToku, že jo? To je to hmm. je jako první instance by musela být. A pak by to, muselo by to být určitě něco, co mě bavilo. Já vždycky koukám na to, jestli mě ta daná věc baví, jestli mě baví dělat daný téma. Už jsem trochu vyrost z toho koukat jenom na sledovanost a snažit se za každou cenu ždímat prostě zhlédnutí, protože jsem viděl spoustu lidí přede mnou, kteří to dělali a už to třeba ani nedělají teďka ten YouTube, protože prostě vyhořeli po cestě třeba. No. Jestli by to šlo tou formou, že témata by byly stejný, tak šlo hmm. by si to stejný, to, co děláš teď, akorát by se změnil koncept formu té prezentace, aby právě na to koukali třeba mladší nebo starší. To asi by to šlo, ale tím, že já už vlastně ty témata chci popisovat do nějaký určitý hloubky, tak ta forma by znamenala vlastně očkrtnout nějakou tu hloubku a zůstat hodně hmm. na povrchu, protože si nemyslím úplně, že je možný dělat obsah třeba pro 12 12-letý a jít do nějaký opravdu velký hloubky kontextem a tak dále. Ale nechci generalizovat, protože vím, že na ty moje videa, které dělám pro tuhle cílovku, kouká spousta mladších. A to, že je někomu 10, 12, 13, neznamená, že nemůže skonzumovat stejný video jako. Je ta 30 letý divák a vodní si z toho dost podobný věci. Jo. Takže já bych to zas takhle negeneralizoval, ale jasně, kdybych chtěl jako teďka zacílit hlavně na tu cílovku, musel bych to dělat určitě jinak. Takže kratší formáty, TikTok, um, asi nejít tolik do hloubky, nespolíhat tolik na kontext, odkazovat se spíš na to, jako běžte si to sami najít a, a asi, asi bych dělal další parodie, určitě. Určitě bych se vrátil k parodiem. Co, což jednou za čas mám tuhle náladu. Minulý rok o Vánocích jsem dělal nový prasátka Sleziny, takže je možný, že letos mě to zase chytne. Ty jsi říkal, že se tomu věnuješ už 9 let, tak to si větší dinosaurus než my. My se tomu věnujeme 8 let. Ale my šli no, jinou cestou? Srovnatelně, ale, ale na, jiných, na jiných platformách. Přesně jo? na jiných platformách. Má, my jsme šli spíš výšavu. tou cestou internetových televizí, hlavně jo. teda na začátku. A dostal jsi ty někdy nějakou nabídku na pořád na internetové televizi, ať už to byl stream nebo teďka Mol TV. Mm. Protože co já jediný vím, tak ty jsi byl v pořadu v centru, což bylo možná spíš na klasickou televizi, televizi seznam, ale jo, jo. něco, co, co byla zajímavá nabídka, nakonec si do toho nešel. Vodně několika internetů televizí, asi nebudu konkrétně jmenovat, ale, ale jednou to mělo být opravdu denní pořad na denní bázi pro poměrně jako respektovanou internetovou televizi. Bylo by to asi formálnějšího charakteru, ale pro mě by to samozřejmě znamenalo, že už nemůžu dělat svůj kanál nebo že nebudu stíhat dělat svoji tvorbu a tak jsem to odmít. To už je třeba 4 roky na zpátek. Uh, byl jsem i ve streamu na nějakých pokusných jako kamerových zkouškách a, a měli to být nějaký jako fan zprávy, ale problém byl, že mě chtěli vlastně naroubovat do už vymyšleného formátu a Prostě by to nefungovalo. Nebo by tam mohl být na mém místě kdokoliv jiný, protože by jako rád čet něco, co napsal někdo, někdo úplně jiný, komu je třeba 40. Uh, takže by to jasně jako nefungovalo. Ale dostal jsem samozřejmě i nabídky, že jako ať si vymyslím formát, ať si řeknu za kolik to bude, ať tam s tím přijdu. Ale pro mě prostě ta moje určitá svoboda, ten control freak aspekt toho, kdo já jsem, uh, mě vlastně hrozně vyhovuje být takhle sám za sebe. Hmm. A od klasických televizí ty nabídky taky určitě přišly nějaký? Taky, tak Stardance, ve kterých jsem byl, přišla, moderuju teďka už asi po třetí světlo pro světlušku, pro televizi, ale vyloženě nějaký pořad, který bych pro ně dělal, ne. ne. Nějaká talk show třeba ve stylu v centru, tam vás teda moderátorů bylo víc a střídali mm -hmm. jste se? Uh, jo, to, to, bylo takový, taková štafeta, no. ne, nevím úplně jako late night nebo nějaká talk show, nic takového nepřišlo. A věřil bys si na to už teď? Ty jo, mě stačilo vidět třeba jako vlastně Leoše Mareše, že to je velmi schopný, talentovaný moderátor, který si na tomhle byl schopný trochu vylámat zuby, nebo respektive možná neměl úplně správný to dramaturgické vedení, ač se snažili velmi. Takže to je možná jenom důkaz toho, jak strašně těžký je to formát. Já nevím, jestli jste nad tím přemýšleli. Někdy? Teď bude asi druhý pokus, si myslím, mm. protože co jsme četli zprávit, tak by měl být znova jako mm. talk show z no. Leo Možná už to bude dát jako jiný tým, že lidi jinak. Já si přesně myslím, že tam to tolik není jako o tom jednom moderátor. Hmm. ale že to je hodně o tom týmu, že Přesně když chceš tak. dělat takovou velkou show, tak hmm. tam prostě musíš mít lidi, kteří budou dělat před rozhovory s těma hostama, že už hmm. bude jako skvěle hmm. to vymyšlený jo. a že nejde jenom také převzít ten formát a spoléhat na to, že tady budeme mít tolik zajímavých a talentovaných lidí jako v Americe, protože Přesně tam tak. prostě přijde herec, který umí i skvěle zpívat a najednou v té show ti tam udělat takovou show, že vlastně ty jako moderátor... Jo. Už to nemusíš táhnout. Já třeba z Late Night mám úplně asi nejradši Grahma Nordna. To je hmm. podle mě Late Night, kde jsou nejvíc uvolnění ty hosti, ať už je to tím alkoholem nebo prostě tím, jak hmm. je to jako britský humor v podstatě. Ale to je samozřejmě úplně, tam ti chodí lidi jako Brad Pitt, George Clooney, prostě Meryl Streep a ty největší hvězdy současnosti, který ti tam tu show jdou prostě udělat, protože se chtějí bavit a najednou sedí na pohovce tři obrovský jména, kteří se nikdy předtím nepoznali, takže i ta chemie mezi nimi je zajímavá. U nás je to prostě nějaký jako rybní který rychle jako vylovíš, takový ty jména, který třeba Matěj Rupert ti prostě udělá show z čehokoliv, prostě podle mě i na pohřbu by byl Matěj Rupert schopný udělat cokoliv. Bohužel Dan nekonečný, budíš mu ze mě lehká, by byl taky třeba ideální host, podle mě do tak, ale to jsou samozřejmě jména, který rychle vyčerpáš a pak už je to přesně o tom, jako, že to dřeš trochu na sílu, ale je to o té profesionalitě, je to o tom týmu a Kraus a další jsou důkazy, že se to dá dělat, ale uh, já jsem nedávno poslouchal jednu jeho přednášku, on uh, mluvil přesně o Simoně Matáskovi, kterou má mm. prostě po a, a ví, že doufám, že jsem nepoplet příjmení teďka. Ale, ne, já myslím, že ne. Jo, Ale to, to je přesně to, co on říkal. Hele, prostě to jsou lidi, bez kterých já bych to nedělal. Byla to moje podmínka na začátku, že mě tam televize nebude dávat random lidi, ale že hmm. já tam budu mít prostě svůj tým, na který se můžu spolehnout. To je asi alfa omega, no? A jak se ti se seznamem a jejich televizí? Jo, dobře, producentu. dobře. Bylo, to, bylo to profi, já jsem měl vlastně úplnou svobodu v tom vybírat si hosty, hmm. což bylo super, takže vždycky bylo, vlastně bylo, hlavně na mě, koho si tam chci pozvat. Uh, akorát prostě ten formát nebyl úplně jako dlouhoživotný. myslím si, že už tam nebyl potom takový entuziasmus ani z jedné strany, to potom víc dál, takže to bylo ve výsledku asi na rok, na rok a půl. Ale byl jsem rád, pro mě to byla super zkušenost, live rozhovory s live publikem na hodinu, prostě to je tak nezaplacení. A skončilo to, protože prostě jste měli jako nějaký smlouvu do nějakého data, kdy to bude, anebo pak. Ne, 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 bylo to, to jako nejde. do nějakého neurčitého termínu, ale spíš si myslím, že všichni jsme nějak tak pochopili, že je čas hledat zase nějaký nový cesty, nějaký hmm. nový formáty. Ale byla to zajímavá zkušenost. No. Ty jsi minulý rok při vyhlašování křišťálové lupy mluvil o tom, mm. jak se ten YouTube změnil za poslední roky, že ta tvorba už tam je i pro to starší publikum. Vnímáš to tak? Vidíš ty jako kanály, že opravdu se to změnilo a teďka už i to starší publikum si tam najde to svoje? Určitě. Je to neuvěřitelný sledovat tu dynamiku té proměny v těchto těch letech a měsících. Je fakt jako nejrychlejší, kdy byla. Myslím si, že je to i tou přítomností TikToku, který fakt dýchá jako YouTube hodně, hodně na záda, na krk a co jsem tak zahraničí na Watch Time už vyhrává TikTok nebo na čas strávený no. na platformě, což je poprvé, co YouTube někdo v tomhle porazil. Takže si myslím, že nejen YouTube, ale i youtubeři a tvůrci jsou si vědomí toho, že musí prostě se nějakým způsobem posouvat. A já jsem hrozně rád, že vidím, a, a sám to teďka dělám, prostě, že že ty tvůrci pochopili, že už to nemůže být úplně van show, ale že si musí k sobě někoho přibrat, že se to musí nějakým způsobem zprofesionálně, že ta laťka se zvedá pořád s každým dalším tvůrcem. A fakt je tam prostě obsah o technologiích, je tam obsah o bitcoinech, o kryptoměnách, je tam obsah o autech. Uh, o DIY, nauč se hrát na nějaký nástroj. Takže i na českém YouTube je to, co bylo dřív jenom na tom zahraničním. To je prostě obrovská, obrovský výběr různých formátů a, a konceptů, což je fajn. Koho ty sám sleduješ teďka na českém YouTube? Na českém YouTube teďka. Dobrá, dobrá otázka. Já teďka jsem prošel takovou fází, kde jsem hodně pozoroval jako streamery obecně, protože mě zajímalo, jak to funguje, jak funguje ten. To, to, že prostě 4 hodiny denně vydáváš nějaký obsah. Hodně pozoruju TikTokery, ale na samotném YouTubeu občas si pustím Petra Máru, uh, občas koukám na vás, paradoxně, po, po, poslouchám občas podcasty, někdy, někdy zvládnu i třeba nějaký krátký úrevky videa, Standa dělá super věci, potom... Ježíš, teď určitě na někoho zapomenu, to bude hrůza. Ale snažím se sledovat hlavně teda zahraničí, se přiznám. No. Pro mě je to mnohem, mnohem, důležitější v tom, že tam si myslím, je to trochu i předpověď, jak se to bude dít u nás za pár měsíců a let. A mnohem radši sleduju vlastně zahraniční formáty. Mně přijde, že ta laťka přece jenom tam je ještě trochu vejš a pro mě je to zajímavé i tím, že si fort jazyk tím. Takže spíš jsem na zahraničním. Tam se třeba Sáru Díči, tam mě strašně baví. Pítra na občas, ale nostalgicky vzpomínám na doby Caseyho nice jen. to je to ne, nedosažitelný, logi. nedosažitelný, ano. Casey Neistat. No, já jsem viděl, že třeba i na Twitteru sleduješ tvůrce jako Jack Harris, Finn Harris. Mm -hmm. A mně přijde, že jsi šel trošku podobnou cestou, oni teda to YouTube opustili a hmm. začínají se věnovat těm věcem, který mají nějaký jako přesah, že už to nejsou jenom nějaký strandičky na YouTube a tak. Hmm. Jsou třeba oni pro tebe nějakou inspirací? Já jsem na lidech jako Jack's Gap, přesně Harrysovi uh, Harrisovi dvojčata a Casper a Joe Sack a tyhle, na těch já jsem v podstatě vyrost. To pro mě bylo formování toho, jak vnímám tu scénu, ten YouTube a je zajímavý vědět, že vlastně ať už Jack's Gap nebo Casper nebo Joe Suck jsou všichni v podstatě posunutí už nějakým jako jiným směrem. Uh, je to i tím, že oni začínali o pár let dřív než my a věřím a dokonce i vnímám, že pro spoustu současných youtuberů je ten vývoj podobný, že už nejsou ty tagy, kde jsou čtyři různí YouTuberé a podporují si ty kanály mezi sebou, že už je to takový více jako separovaný, každý má trošku svůj píseček, uh, každý už se vydává svojí vlastní cestou. Někdo se pořád recykluje, jasně, někdo hledá nový formáty, někdo úplně přestal na YouTube, prostě začal dělat něco jiného. A v tom je to super, to si myslím, uh, je hrozně zajímavý sledovat, jak k tomu každý jiný přistupuje. Hmm. Pro mě třeba YouTube je furt něco, co mě strašně baví, naplňuje a chci v tom pokračovat, protože v tom vidím furt ten smysl. Nemám úplně tenhle pocit, že bych musel teďka vystoupit a říct, už jako moje poslední video už nikdy, že věřím, že bych se někdy chtěl vrátit potom. I kdybych chtěl skončit s YouTube mým kanálem teďka, že třeba za deset let si řeknu, ale to, tohle je super příležitost a, a třeba je čas si založit nový kanál a dělat něco nového. Vy jste tou, podle mě taky, že jo, tou evolucí obsahu trochu důkazem, že se pořád posouváte dál. To, to je hrozně potřeba. Jako recyklovat se pořád. Dokola, já bych vyhořel a nemohl bych to dělat pak už. Mm. Oni teď vlastně jako podle mě dělají něco na YouTube Originals, ty bráchové mm. že mají, si Má přímo Mají přímo jako vložně s nimi spolupráci, takže teoreticky pořád ještě youtuberi můžeme je tak nazývat. Určitě. No. Joe Sack říkal, že je for youtuber, takže mm. asi, asi to jde. No a ty, ty říkáš teda, že to je pořád nějaká platforma, kterou by si nechtěl opustit, ale dokáže si představit to, že by si někdy evolučně mm. vyšel tak vysoko, že už by si právě se věnoval nějaký jako jenom profesionální tvorbě z toho hlediska, že bude jako na vyšší úrovni třeba než ta YouTube. Určitě, kdyby to bylo fakt něco velkého, čemu bych věřil, přesně bych měl třeba už šanci sestavit nějaký tým, tak bych do toho šel, ale myslím si, že to bude chtít určitě pár let ještě uh, nějakých jako zkušeností a sbírání uh, odvahy. Zase nikdy neříkej nikdy, no mě, mě ty příležitosti občas takhle padají do klína s tím Stardance, bylo úplně fakt náhodný, mě prostě najednou volal někdo, že mě chtějí ve Stardance, tak jsem říkal, OK, to je random, ale proč ne. Um, tak kdo ví, někde nepřijde i něco takového pro mě asi obsahově by to muselo být něco ala Late Night nebo něco ala John Oliver, něco takového, kdyby to měla být televize. A tam to je fakt jako na velký tým, budget, nějakou dedikaci ze strany té televize, že opravdu tomu věřejí, chtějí do toho jít na delší dobu, nemá to být pokus na pár dílů, který pak zaříznem, což je styl, kterým český televize prostě prima, nová, všichni dělají svůj obsah. Prostě nechají dvě, tři epizody, zjistí, jak to funguje, hned to zaříznou. Jako vůbec nemají zájem na tom to nějak dlouho budovat. Um, takže to by se asi muselo trochu změnit. No. Nebo bych fakt musel mít tenhle pocit jistoty, že jako jdu do něčeho, mm. čemu fakt věřím a myslím si, že to bude super. Oni zrovna jejich případ je takový, že oni se hodně dali na ten aktivismus, ekologii a tak dále, že otočili točili mm -hmm. ty dokumenty, teď nejenom pro YouTube Originals, ale myslím si, že točili vlastně i ty tenkrát na Netflix, že otočili nějaký backstage toho, jo, jo. co se točilo, ty, jak já teď jsem jak se to jmenovalo, ty Planeta Země nebo něco takového. Myslím si, že David Attenborough, jak dělal. Eh, David ty... Attenborough, jo. tak dělal, tak oni točili jako backstage toho a tak dále, takže se hodně uh, angažují v tomhle odvětví. Mm. A myslím si, že to jsou jako jejich cesta, ne, že by jako někdo oslovil vyloženě, jako pojďte z YouTube pryč k nám do televize, ale že mm. tak prostě to vykrystalizovalo z toho, že oni si řekli, máme tady nějaký jo. už zásah, dokážeme se uživit, když budeme Seženeme peníze na nějaký vlastní projekt, což bude třeba nějaký aktivistický ekologický dokument, hmm. a tak se dostává jako dál a dál. Jo, pro ně to určitě šlo tímhle směrem, já jsem to vnímal z těch jejich sítí, že tohle je pro ně to téma, který je jim nejbližší a ty poslední videa už tomu napovídali a pak vyloženě hmm. šli touhletou cestou. Dělají skvělý uh, YouTube, uh, sorry, Instagramový účet, jmenuje se to Air tak ten já taky sleduju, protože mě baví, že to vlastně přibližuje ty témata, které jsou často hodně komplexní skrz takové infografiky. Je to ale něco sem v obraze, nebo tyhle ty účty který na ten Instagram přináší nějaký hlubší obsah. Když si myslíš, že přišel u tebe ten zlom toho, z toho jako v úzovkách obyčejného youtubera do nějaký veřejně známé osoby, která je zvaná právě třeba i do Stardance na rozhovory se hmm. světově známými lidma a tak dále? Těžko říct. No, já myslím, že ten zlom byl asi ve videu politika. To bylo jako první video, který jsem udělal o nějakým vážném tématu, o tématu, který normálně nebylo moc přítomný na YouTube. A zjistil jsem, že na to spousta novinářů, spousta starších diváků nějakým způsobem reagovala, což bylo super. Ale uh, potom ještě jsem dělal nějakou reakci na slavíky tehdy a tyhle ty najednou takový obsah, který najednou nebyl jenom jako fan, ale už to bylo o něčem, nějakém názoru, pohledu na věc, který jsem chtěl sdílet s těma lidma. A zjistil jsem, že je to za první něco, co mě baví, protože já jsem strašný newsfreak a hrozně čtu, jako každý den strávím třeba dvě hodiny tím, že jenom čtu, co se vlastně děje, různé články, pohledy, názory a tak. Takže se mě zajímá o to, co se děje kolem mě a tohle byla skvělá symbioza pro mě. Najednou vzít tohleto, ten čas, který stejně věnuju tomu rozhlížení se kolem a vložit to do té tvorby. Takže ten zlom byl někdy, to mohlo být 2016, 2017. No. A pak si myslím, že to i ty média zaujalo, že najednou je tady někdo mladý, kdo ale mluví o tématech, které vlastně nejsou úplně povrchní. A začala spousta dalších youtuberů dělat podobné jako formáty nebo se věnovat taky těmhle hlubším věcem a to bylo super. To je jako, že najednou bylo vidět, že tady je ta poptávka, že tady je ten směr, kterým se můžou dát, je, bylo, bylo fajn. Já teďka u tebe hodně vnímám, že jdeš tou cestou rozhovoru, ne teda na svém kanále, ale všude jinde. Protože mm -hmm. spolupráce se Zalandem, tam byly rozhovory s mm -hmm. Googlem, to jsou rozhovory, mm -hmm. rozhovor s Dalai Lámou. Takže vlastně všechno takhle bokem mi přijde, že, že to je nějak navázaný na rozhovory, že by to mohla být třeba i nějaká jako třeba příprava k tomu late-night show. Mm -hmm. Ale co mě překvapilo, tak třeba ten rozhovor s Dalai Lámou, všude se o tom mluvilo a pak když se člověk podívá na to video, tak má relativně málo shlédnutí Oproti mm -hmm. všem ostatním videím, kde se ty objevuješ. Mm -hmm. Nemrzí ti to trošku, že takhle jako pro tebe důležitý video, hmm. pak nemá ten zásah asi jaký... No, ono čekalo. to vznikalo pro konferenci Dialogy Václava Havla pod, pod knihovnou Václava Havla a, a já jsem k tomu začal psát video, který mám doteďka rozepsaný, takže já si myslím, že jako není všem dom konec a během podzimu nebo zimy ho určitě budu vydávat, kde právě chci lidem trochu přiblížit, kdo to vlastně Dalaj Lama je, co dělá, kdo je Pančen Lama, jak probíhala prostě anexe Tibetu, jak je na tom Tibet teďka. Tyhle ty základní informace, které vlastně z toho samotného rozhovoru ten člověk úplně nezíská. Tam se předpokládá, že víš, kdo to je a když se na to podívat, protože zároveň ani třeba, nevím, umíš anglicky, nebo se zajímáš o tu daný téma, ale já bych chtěl využít třeba určitý úryvky z toho rozhovoru i do toho videa a přiblížit tohle téma vlastně, nevím, širšímu publiku třeba. Takže já docela chápu, že tam není tolik zhlédnutí, ani tehdy na Junkrovi nebylo tolik zhlédnutí, hmm. protože jsou to už nějakým způsobem věci, do kterých musíš jít s nějakou informovaností a není to tak, že by to bylo prostě pro general audience, pojďte se podívat no. Jo, to, to mi dává vlastně. smysl. Jo, že mám tenhle ten dojem, ale samozřejmě jako já jsem, já jsem už jenom rád za tu možnost, že, že se to mohlo stát a bylo to hustý, furt to úplně nechápu. No. Já když jsem si ten rozhovor pouštěl, tak mm. věřím, že ty jsi byl určitě jako hodně nervózní, i když jsi byl připravený. Ale tam jsem si všiml jedné věci, že ze začátku tam byl nějaký problém s mikrofonem, který mm -hmm. měl Dalaj Lama. Mm -hmm. Slyšel jsi to i ty v tom rozhovoru, že ten problém byl na jeho straně? To Slyšel tě muselo docela nervózní. Já jsem si říkal, že Maria, tady moje životní příležitost že to se rozhovor a on má rozbitý mikrofon, prostě co budeme dělat. Ale naštěstí tam velmi rychle přiběh nějaký mnich a asi expert na zvuk tam <laughs> v chrámu, <laughs> a v darám sale a, a, hned mu to tam narovnával, takže jsem, se mě trochu ulevilo, že je to v pohodě. Ale ono to bylo asi o půl pátý rám nebo v pět ráno, protože ten časový posun byl velký, takže uh, já jsem uh, byl už ve čtyři, už jsem ležel v té poste, říkal jsem, dneska to je, dneska to je. Tak uh, jsem byl jak takový nadšený školák, co jde, co jde poprvé do první třídy, na první školní den. Takže já jsem se na to hrozně těšil. Ale bál jsem se toho, samozřejmě, to byla taková kombinace všech emocí, mm. ale paradoxně asi to znáte, nevím, pro mě vždycky, když to je živě a začne ten živák, začne to nahrávání, tak se to všechno vypne, nějak ten můj mozek to prostě všechno potlačí a já se jenom soustředím na to, aby to bylo co nejlepší, abych to prostě nějak nepokazil nebo, nevím, aby na mý straně to, to neselhalo ideálně. No. Mně vlastně všechny tyhle ty rozhovory přišly, že byly jaký vážný, mm. odborný a nikdy to nebyl takový ten vtipný rozhovor, co často bývají v té mm. talk show. Tak. Uh, Chystáš i nějaký takovýhle rozhovor nějak, v rámci no, protože... nějaké spolupráce s nějakým třeba komikem nebo s někým, kdo. Nevím, mě tohle moc nejde, Mně vlastně nejdou tyhle, ty jako, nechci říct na sílu, ale, ale tyhle ty rozhovory, které jako mají být vtipný. A pokud nejsou vtipný, tak jsi vlastně v problémech. A jako moderátor se potíš, protože si říkáš, ty o, teda, mluví už dlouho, mluví už půl minuty, to je tak strašně dlouhý, bože můj, bože můj, všichni vypínají dobrý doby, musím ho nějak přerušit, prostě chrstné vodu. Nevím, cokoliv, ale pro mě je tohle, uh, no, nevím, jestli mimo komfortní zónu, ale mnohem těžší než výsvážně. Rozhovor. je pro mě dělat hmm. jakože haha, obsah jakože pojďme se smát. Um, někdo nemusí být úplně uvolněný, pro někoho to nemusí být jeho způsob komunikace a nevím, jestli jde nebo takhle, vím, že jde s já udělat vtipný rozhovor, velmi těžko to jde po Zoomu. On je úplně jiný, když ho potkáš na život. Třeba John Oliver vyprávěl, jak je, je, jejich kameramanem jsem zatahal za nos, mě vyprávěl, jak Obamu tahal za uši, takže to, když se ti samozřejmě stane, tak v tu chvíli asi Nevím, co pookřeješ trochu a, a pochopíš, že dobře, jsme tady spolu, pojďme si popovídat. A, a je to jiný, než komunikovat přes tu obrazovku. To mi nějaký přijde, že trochu bariéra, ale uznávám, jak říkáš, dělám většinu rozhovorů vážnou. I teď, jak mluvím, tak jsem možná mo moc vážnej zbytečně. Ale a, takový já jsem trochu. No. U nás ty rozhovory jsou většinou. <laughs> to, to lidi často říkají. Jeden z předchozích hostů nám tady řekl, proč to jste vždycky tak strašně vážný u těch těch rozhovorů? <laughs> Ne, tak my jsme se snažili u toho trošku smát. Ale... Byl to Luděk sobota. <laughs> <laughs> máš pocit, že ve svém okolí máš lidi, kteří třeba nedokážou využít ten svůj potenciál a mohli by být třeba tak mezi těma influencerama a youtuberama uznávaný tak třeba jako ty, že by dokázali se prosáknout i do toho světa dospělých vozovkách, když to takhle řeknu? Ono už jich spousta snad prosákla, ale u hodně lidí vnímám ty obavy z toho, jo? že jsou to složitý témata a i když, když se s nima bavím prostě face to face, tak vidím, že je vnímají a že jim rozumějí velmi dobře, tak se bojí toho mluvit k velkému množství lidí o takových tématech, které jsou často kontroverzní, který se často stane, že to nepojmeš nejlíp, že ti kvůli tomu odejdou nějaký diváci, nějaký podporovatelé, protože se vymezil proti jejich vnímání světa. Um, takže je to trochu tenkej let. Uh, ale obecně, tohle je jedna z věcí, která mě frustruje vůbec nejvíc, jsou lidi, kteří mají velký plány a mluví o nich, ale nechtějí realizovat. Anebo si nevěří. I když na to stoprocentně mají, tak do toho nejdou, protože nepřekonají ty svoje pochybnosti. Um, tak to, to vnímám. No to vnímám kolem sebe. Ne, už moc, možná to bylo zpočátku víc. A já jsem třeba nevím, když mě poprvé psal Martin Caref uh, nebo Luboš Kulíček, tak uh, to byli začínající prostě tvůrci, kteří měli pár odběratelů a chtěli nějaký můj feedback na jejich tvorbu. Já jsem se snažil co možná nejvíc jako podpořit. A o to víc a větší jsem měl radost, když jsem viděl, jak se jim začalo dařit, tak nabírali první jako odběratele a pak se z nich fakt stali jako etablovaní tvůrci. Um, takže je to asi fakt jenom o tom chtít. No. Ta willpower je podle mě úplně nejdůležitější ze všeho. Můžeš být sebe talentovanější, můžeš umět šest jazyků, ale možná je má nikdy nebudeš mluvit, protože se stydíš, že mm -hmm. je neumíš moc dobře. No. Martin se tě ptal, vlastně, koho sleduješ na YouTube nebo obecně na sociálních sítích, a tak předpokládám, že to jsou ty lidi, kteří si myslí, že to dělají nějak dobře, že ti mm. nějak obohocujou. Um, nebudu se ti ptát na to, nebo můžeme se na to i zeptat, kdo dělá naopak špatně ty věci, ale spíš jako, co jsou ty nejčastější chyby, které ty influenceři dělají. Mm. A co je právě to, že pak můžeš vyhodnotit, že to dělají špatně. Ty jo, nejčastější chyby. To je těžký. No tak asi já jsem je dělal taky, jako je to možná nějaký misjudgment trošku toho, ke komu mluvíš, jak k němu mluvíš, ale to si myslím si velmi rychle sedne, potom s každým dalším lidem víc a víc chápeš tu komunitu, a je tam to propojení větší. Um, pak možná to, že se podceňujou asi často, že možná nejdou občas do nějakého tématu, do kterého by mohli, že se bojejí třeba jít dál, experimentovat, zkoušet nové věci, formáty, protože si myslí, že to, co dělají teď a fungují, jim bude fungovat i dál, ale pak se prostě stane, že ty diváky to přestane bavit, že už na ně nechtějí koukat, že chtějí koukat zase na něco nového, něco fresh. A i když ty diváci ti budou furt dokola psát, hele, chci další díl tohle, další díl tohle, další díl tohle, tak je fajn to vnímat, ale nesmíš se tím nechat ovládnout, protože v ten moment se necháš zavřít do jednoho formátu. Já už jsem taky mohl udělat prostě 60 dílů nějaký parodie a dělat furt to samý dokola, ale myslím si, že už by na to nikdo nekoukal. A spíš dát na tohle tu, nevím, nějakou, je to hodně instinkt, možná nějaký jiný smysl, ale věřit tomu, že jdeš správným směrem a věřit sám sobě v tomhle. A kdo to dělá vyloženě špatně? Kdo to dělá? Na že? poslední, já, někoho V Poslední době se narazil na nějakého uh, influencera nebo youtubera, který to vložně dělá špatně. Ty jo, mě obecně vadí, když, a, a nebudu jmenovat, asi to se mě nepřísluší úplně, ale, ale vadí mi, když uh, ty influenci tvrdí, že uh, vlastně to, že se chovají nějakým způsobem, je přece jedno, protože je začaly sledovat děti, tak oni za to nemůžou, že sledují děti, přece tak se budou chovat pořád stejně. Nějak tak jako trošku uh, dělají, jako by nějaká ta odpovědnost neexistovala nebo by nemusela být, což si myslím není úplně fajn. Na druhou jsem to zase chápu, oni začali nějakým formátem, který prostě dělali a začali je sledovat mladší, ale stejně si myslím, že furt by tam měla být nějaká záklopka. Pro každého je to někde jinde. Jsou matky, které ti sdílejí prostě pokaděný děti a jsou matky, které by nezdílely ani tvář dítěte, tak stejně tak jsou prostě influencři, který by šli do nějaké spolupráce nešli, který by dělali nějaký vyhrocený video, nějaký edgy humor, který by ho už nedělali. Každý to má asi jinak, ale, ale někdo tohle má úplně mě jde vypnutý tenhle ten jako nějaký nějakou sebekritiku možná nebo zpochybnění toho hlený tohle už přes čáru prostě to uděláno. Nemůže to být daný tím, že se jim osvědčí právě, že to funguje a pak mm. už nemůžou přestat, protože no, jasně. by se odřízly fanoušky, možná i peníze. A je to zároveň spousta, spousta tvůrců funguje na tomhle tom šok efektu, nebo na tom, že tvoří nějaký drama nebo že působí drama, že se hádej s jinýma tvůrcem a tak dále. Že asi taky legitimní způsob, jak točit, jako mě nepřísluší tady jim říkat, že takhle se to nedělá, dělejte to jinak. Tak funguje jim to dobře, ale uh, někdy je to prostě až za hranou, až si říkám, jestli to možná pro ty diváky není není až, až moc. Zase na druhou stranu se snažím vždycky klidnit ty rodiče, který za mnou vyděšeně chodí s tím, na co koukají jejich děti. Říkám, ale oni sami přijdou na to, že je toho vadina. Prostě stačí rok, dva a jako oni vám pak řeknou, já taky nevím, jak jsem na to mohl koukat. Já jsem taky koukal na věci, které dneska nechápu, jak jsem mohl sledovat, ale tehdy mě bavili jako menšího. Uh, takže já si spíš myslím, že to pak přijde samo. Ty jsi se rozhodl teďka svoji tvorbu posunout i tím, že jsi si udělal vlastní studio, nebo teďka mm -hmm. ještě na něm pracuješ. Kdy přišel ten impuls, takhle k tomu docela velkému kroku, protože předpokládám, že předtím si hodně pracoval asi z domova. Jo, to byl covid, to byl covid, jenom tím, že já do té doby mě to hrozně vyhovovalo, já jsem cestoval v podstatě, doma jsem byl pomalu, pom, nevím, tři noci v týdnu, protože jsem pořád někde jezdil a v tu chvíli mít jako home office v úvozovkách, není home office, ty máš prostě notebook pořád u sebe, stříháš si, kde potřebuješ, e-maily si vyřizuješ, kde potřebuješ a bylo to super, ale strávit na jednou rok prostě prací jako z pracovny, kde za tebou zrovna přítel míchá stoviny z Boloňskou a volá tě k obědu a mezi tím, nevím, máš pocit, že bys měl utřít lustru, protože je to skvělý nápad, uh, to mě prostě nevyhovovalo, no. To, to hmm. že se mě ten domov jako spojil s tou prací úplně, že jsem v něm byl zavřený a najednou jsem začal cítit, že hrozně chci mít místo, kam budu chodit pracovat. A že když potom doma zabouchnu dveře, tak ta práce zůstává za nima a doma je prostě doma. Uh, takže tohle byla ta hlavní motivace a pak i tohle to pochopení toho, hele, už na to nestačím prostě, no. Už hmm. uh, jsem si van Show zkoušel dostatečně dlouho a uh, docela se těším, až za mě ty e-maily začne zpravovat někdo jiný a filtrovat mi to a až budu videa stříhat v tandemu a ne sám a budu mít možná i nějakou zpětnou vazbu od někoho a nebudu se muset vždycky při mačkání tlačítka publikovat modlit, jestli jsem někde něco nepřestřelil, takže se na to docela těším. Nezůstane tenhle problém i trošku v tom studiu, když vy to máte vlastně společně s přítelem, co jsem viděl na, na tom videu, že ty mm. prostory jsou teda nějak rozdělený, ale budete jo, jo. tam budete Ne, to my po... jako si velmi dobře umíme dělit pracovní, uh, pracovní a osobní život. V tomhle úplně není problém, ale spíš pro mě to bylo třeba jako záležitost soustředění nebo nějakého hmm. jako ponoření se do té práce, oddělení té práce od toho života. Jako, um, my mezi sebou si tu práci a život dokážeme jako dělit tohle spíš se dělo tady tady vevnitř. No, hmm. Takže to si myslím, že bylo lepší. Je pravda, že uh, je, to, je to společný projekt. Tak uvidíme, třeba, třeba mě od tu vypavkuje, <laughs> Ale to je moje studio. Ne, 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 je naše běž. <laughs> je pravda, že my jsme to také měli dlouho, že hmm. ta práce byla furt spojená i s tím volným časem, že v 10 hodin hmm. večer přišel e-mail, tak člověk najednou začal odpovídat jo. nebo začal stříhat video a nikdy nebyla daná ta pracovní doba, že teď, když člověk má vlastní studio, tak jak odejde z kanceláře, tak prostě se nepracuje. Člověk hmm. potřebuje mít hmm. i nějakou tu jako. Volnou hlavu, čistou hlavu? A... No, to na, na psychiku to podle mě funguje, nebo já mm. ještě nevím, já to zjistím, ale ale mám od toho docela velký možná až nereální očekávání, že začnu vydávat pravidelně a že budu dělat tohle, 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 takže v hlavě já už mám 16 tisíc plánů, ale uh, uvidíme, kolik z nich se splní, ale tohle je ten nejdůležitější aspekt, no, fakt, to, že jsem prostě už. Ono to jde, když jsi single, to je jedno, že píšeš prostě knihu do tří do rána, protože je to fuk, ale i tím, že byl COVID, že byl lockdown, že jsem najednou ve vztahu, že chápu, že už to není jenom sobecky o mně, ale že jsme dva. Uh, Um, tak to jsou všechno nové věci pro mě, nebo teď už mocné, ale byly a tohle si myslím je jeden z těch elegantních způsobů, jak nějaký problémy jako vyřešit. A přijde ti, že ty tvoji diváci taky dospěly, protože ty si tam třeba ukázal, kde to studio máš hmm. a umím si představit, že kdyby si před x lety ukázal, kde máš studio nebo kde bydlíš, tak tam jsou prostě davy dětí, které tam na tebe čekají. Tak kluci, mám pro vás pikošku, jo. Uh. Jsem ve studiu, prostě skládám tam nějakou skříňku najednou vidím, na prašné bráně se míhá jakási bunda růžová. Si říkám, to je divný, dobře. Koukám se blíž, je tam nějaká paní, si říkám se třese asi má strach z vejšek. Reálně jsem měl pocit, že koukám na Pornhub. Prostě ve věžič se tam paní nakládal nějaký týpek, prostě suverénně. Vedle nás tam ještě opravujou prostě dělníci v nejvyšším hmm. patře, takže ty všichni tam přilepení na to okno koukali na to stejně jako já. A to věřím, nebyla faninka. Teda, a byli tam sami. Ale byli tam sami, ono pršelo, takže ne. myslím si, že se zhostili příležitosti a moc dobře to mají naučený tohle. Ale nevím, co se teďka s těma lidma děje všude po Praze, teďka souložejí prostě různý páry. Nejenom po Praze, i ve věži v Plzni, my jsme o tom se bavili. Tam to byly možná ty samý. Dokonce, dokonce na ně zavolali policii a oni vůbec nechápali, co udělali špatně. A oni prostě tam měli uh, tu prohlídku té věže, rozdávali si to nahoře v té kupoli, nebo oni mají asi špičatou střechu. Jo, jo. No a pak se tam chodili mezi nimi lidi a těmi jako to nepřišlo vůbec Divný. A, tak oni to vyfotili, zavolali policii, ty prostě přijeli, dali nějakou pokutu. To museli by oni. To, jako ty mají podle mě nějaký kink na věže prostě. A jestli je to gotika, tak je to ještě lepší. A, nebo neogotika. No, takže to, to, bude stejný příběh. I na plzeňský věži jsem byl a jako asi to, jestli to někoho baví, budíš. Ale já jsem byl každopádně překvapený ze studia, tak to byla jedna z mála interakcí, co jsem tam takhle měl. Už tam občas někdo přišel jako zamávat, což je v pohodě, ale věřím, že pff, málo kdo má tuhle potřebu. Jako někdo mě pošle občas třeba fotku, že hele, šel jsem okolo, nejseš náhodou nahoře. Uh, ne, nutně fanoušci, jako spíš uh, jako spíš kamarádi. To by bylo divný, kdyby mě to pose fanoušci. Tebe fotku, prostě tak ví to, jak někdo označí někdy. Mám tě, prostě. <laughs> Dloubal se z vnosu při stříhání videa. Ha, uh, posílám na blesk. Uh, no, tak to ne, tak to ne úplně. Jakože já jsem išel tímhletím způsobem uh, trošku s... Uh, možná jsem byl ovlivněný kejsem, který tohle mě přijde nikdy moc neřešil, tak já jsem říkal, hele, tak vlastně o nic nejde vlastně. Jo, že já jsem hodně jsem protektivní, co se soukromí týče třeba ohledně vztahu, ohledně bydliště, to si dávám jako velký bacha na tohleto, ale co se kanclu týče, jako pro mě není úplně problém. Je pravda, že pak kejsi mu tam lidi stanovali, jako hmm. před, před, jeho studiem. Já zas uh, nemám o sobě tak velký mínění, abych se bál, že mě lidi budou stanovat <laughs> před studiem. Leda, uh, nevím, že bych... Uh, tam rozdával nějaký trika nebo merch, nebo který nemám ani, takže to nehrozí. S tím nesmíš začít. Je pravda, že rodávám tam dělal u ho v té budově, kde měl kancelář, tak tam pak udělal nějaké jako speciální opatření, že a bylo tam napsáno, že tam nikdo nesmí do té budovy a takhle, protože tam, on říkal několikrát, že tam lezli dovnitř ty lidi a... Nebo jeden z nich? No to vám děkuji moc pěkně, že mi to říkáte, tohle všechno. <laughs> tak, dobře, tak tam budou turnikety nakonec třeba. <laughs> prostě uh, budu asi, nevím, co si počnu. Tak tam taky vylepím cedule, když tam nevstupovat. nevstupovat. Prostě, radioaktivní zóna a nebezpečí. Závrce ani, ani na chvíli. Nevím. Ani na chvíli, vůbec. A běžte si na věžičku tam. Prosím to, to se mi líbí, to já sledu na Netflixu jeden, jeden seriál, kde prostě opravují auta a byla tam, mají tam cedule právě na těch jejich parkovacích místech jako zákaz parkování a v závorce pod tím je not even for a minute. Jak každý prostě řekne jeden takový to, jsem tady jen na minutku. Minute, no, minute. přesně, přesně. No. A, a oni to tam jako v závorce už automaticky, že ne, ani na tu minutku. Takže pak jenom ten týpek ukáže takhle na tu ceduli. A... Přesně, přesně. tak něco noty. přesně takového byste měl pak taky napsat. OK, no tak já se budu modlit, ať nedopadnu jako Casey, snad ne. Ale ty jsi zmiňoval, že se bavíš s těma rodičema o tom, že ti, nebo že si stěžují, na co koukají jejich děti a tak dále. dále. Myslíš si, že je důležitý, když rodiče vědí a znají ty tvůrce, na který ty jejich děti koukají? Já nevím, jestli by měli procházet to třeba, co koukají, nebo jakou historii, nebo se nějak hrabat v jejich soukromí. Myslím si, že to je docela důležitý ctít. Um. Já třeba jsem nikdy neměl úplně komunikační problém s rodičema, takže my jsme se o tomhle bavili docela dost otevřeně, že se mi vždycky ptali, jako na co koukám, proč na to koukám, proč mě to zajímá. Vždycky se zajímali. To je podle mě ten první krok, jako ty rodiče zajímají. Dovedu si představit, že v některých rodinách je to jako diametrálně odlišný. A za mě obecně asi nejhorší dva extrémy, jako buď koukej, na co chceš, a nám je to fuk, anebo nekoukej na nic, protože my tomu nerozumíme. Jo? Tak to je podle mě ani jedno není úplně správný tak když je to snad aspoň trochu možný, tak si myslím, že je super. Tohle to je jako minimálně. A ten rodič v tu chvíli může třeba říct, hele, tohle možná není úplně to ono, protože dělá tohle, tohle to podle mě není úplně správný, to by možná dělat neměl. A vím, že se tohle hodně dělo při jedné kauze jednoho youtubera, že se ozývali další youtubeře, říkali v podstatě, hele, tohle už je fakt přes čáru, to by si neměl ten tvůrce dovolit k vám jako k divákům, ani k vám, když jste malí. prostě to vám nesmí říkat. A tohle jsou podle mě věci, které pak i těm dětem, který koukají, můžou tak trochu pomoct moc, že to byl jaký kompas uh, v tom sledování. Ale samozřejmě jako hele, zákaz rovná se zakázaný ovoce, rovná se ještě větší atraktivita. No, si já si myslím, že je důležitý tohle to přesně, že to pak říkají třeba jiní youtubeři, mm. než mm. rodiče. Protože já si představuju to, že jsem dítě a moje máma přijde a řekne mi, hele na tohle nekoukej, protože se mi nelíbí jeho tvorba a dělá blbosti tak přesně, když zavře ty dveře, tak já prostě řeknu, no jasně, prostě, ty tomu nerozumíš. Maraton, <laughs> přesně, yes. ty, ty, tomu nerozumíš. Ale kdyby to řekl jiný tvůrce, na kterýho já taky koukám, tak tomu dávám mnohem tu větší váhu. Ačkoliv jo. teda teoreticky jako měl bys poslouchat spíš ty svoje rodiče. Ale všichni vím, ale, jak to je, Ale vím. přesně, jasně, víš, jsi jako velký rebel, že opankáš, takže nebudeš poslouchat rodiče. Jo. jo, a, tohle si myslím, že přesně potom, a z pravidla si myslím, že se to fakt děje, když už je něco fakt přestřel, tak se proti tomu prostě ty ostatní youtubeři ozývají. Hmm. Ozývají hmm. se reakční kanály, ozývají se, pro... jo, že Funguje nějaký tenhle policing, vlastně takový zajímavej uvnitř té komunity, kdy si myslím, že i tam jsou na, jako nalajnovaný nějaký, sice neúplně čáry, přes který už by se nemělo jít, ale když to někdo přestřelí, tak ho někdo velmi rád na to upozorní, si myslím. Ať už s vedenou lajku a sdílení a vy, jako sledování, nebo tím, že to fakt třeba morálně cítí, že to by měl teďka těm svým divákům říct, no. My jsme se tady bavili o tom, co sleduješ na českém YouTube, co naopak ti přijde jako špatný, ale když tak máš nakoukanou tu zahraniční scénu, tak mě by zajímalo, jaký koncept ti tady chybí na českém YouTube, co tady ještě jako nikdo netvoří a mm. podle tebe by to bylo dobrý. Podle mě jako jedna z věcí, která tady možná trochu hapruje nějaký storytelling, jo? že právě kouzlo těchto lidí, jako je Casey, jako je Sarah Díče, jako je možná i, možná i MKBHD a tyhle další tvůrci, je nějaký, jak, nějaká story, která za nima je, která je dělá jako velmi autentickýma. A ty nesleduješ jenom proto, že mluví o nějaký věci, ale i proto, jako kým vlastně jsou a odkud vzešli. A třeba u toho Casey to bylo neuvěřitelně autentický. Prostě začal mít nádobí v New Yorku, prostě zažil tam to nejlepší je nejhorší, pak až se vlastně vlastně proslavil přes HBO seriály a tak dále se svým bráchou. A tohodle tady možná není úplně tolik, no, že by byla fakt nějaká extrémně silná osobnost, která by to táhla hlavně na tom svém příběhu a té své autenticitě. To nevím, jestli buď koukám třeba na špatný zákoutí YouTube, ale nemyslím si, že tady někdo tak jako silný, mm. silný vyloženě je. A jel by třeba na nějaký buď denní bázi nebo, nebo jednou za tři dny, ale fakt by to táhla na té silné osobnosti. No což je jako jasně každý ta kanál trochu táhne ta osobnost toho tvůrce, ale podle mě tenhle ten příklad není úplně tady tak častý možná, no když jsme ještě u tvých videí, tak jedno se zaměřovalo na investice uhum. a ty si tam doporučoval službu Portu. V té době my jsme zrovna nějak řešili investice, takže jsme uhum. taky i začali využívat Portu. Jak tohle vzniklo, ta spolupráce? Tohle to vzniklo tak uh, pra, prav vznik téhle spolupráce byl asi tři roky zpátky. Kdy mě můj kamarád uh, V Naše tou starna doporučoval, no Promo, není to spolupráce, ale doporučoval mi tam uh, Portu jako službu, kterou objevil, uh, na který investuje. a já jsem zrovna teď byl v procesu, že mě bankéřka pomáhala dávat dohromady nějaký investiční portfolio, možná už je to čtyři roky. A já jsem si potom asi po roce, až mě to trochu vykvasilo v té hlavě, zjistil jsem, že bych mohl investovat sám, vyzkoušel tuhle platformu. A po asi dalším roce oni přišli s tím, že by se mnou chtěli spolupracovat, což hmm. je podle mě jako dream pro influencera v momentě, kdy tě oslovuje značka, kterou znáš, kterou sám používáš, kterou zkoušíš. Je to jako kdyby za to přišel Apple a nabídl spolupráci. Prostě víš, o čem mluvíš a víš, že si zatím můžeš stát. Tak Tohle, byla, tohle byl ten případ a pro mě bylo fajn, že pro ten můj obsah na mých sítích to bylo hlavně o edukace a nějakém přesahu. Že to nebylo jenom o tom, jako vyzkoušejte tuhle službu, ale já jsem měl zároveň velmi volný ruce v tom, jak to chci pojmout. Já jsem říkal, chtěl bych udělat jedno video na reakce mých diváků, jako komentovat v podstatě, jak moji diváci vnímají právě třeba daně finance, finanční gramotnost na školách a druhý video udělat víc jako. O jak já přistupuji k investování, proč je investovat důležitý, co je to inflace, popsat nějaký tyhle základní jako věci. No. Takže to vzniklo díky tomuhle a já jsem vlastně za to trochu rád, protože mě to možná pomohlo překonat ty moje pochybnosti, jestli já se k tomuhle můžu jako vyjádřit nebo o tomhle dělat video. A v tu chvíli už jsem měl tu motivaci, jsem si řekl, OK, jdu si udělat ty rešerše, jdu si to prostě podložit a myslím si, že teď je ten správný čas. No. Nebojíš se, že by to jednou mohlo skončit špatně a pak by za tebou přišla spousta lidí. Třeba my jsme poprvé o tom slyšeli u tebe, mm. pak teďka to řešila přítelkyně, jak jsem jí taky doporučil tuhle tu službu a mohla by být taková lavina. Nechci to jako úplně přirovnávat, teď se řešilo Bohemia Energy, kde známí mm. lidi na ně dělali reklamu a taky asi nepředpokládali, že někdy takhle mm. jako nechválně skončí se může stát asi úplně s každou firmou a společností. Chápu, že u těch investic je to možná jako je to zrovna, striky, no. ale stojí za tím Wood Co., což je prostě jako... Nevím, mám, mám, tam tu důvěru v to prostě velikou a sám bych do toho nešel, kdybych takovýhle pochybnosti měl. Kdyby to byl nějaký šejdy projekt, o kterém jsem nikdy neslyšel, za kterým stojí prostě, nevím, parta nějakých studentů, tak budu mít obavy. zatímhle fakt jako stojí jedna z největších men jako mezi českými investorama. A, takže tomu věřím jako o poznání víc. Ale samozřejmě, já jsem v tom videu mnohokrát říkal, jaký jsou rozdíly mezi spořením, jaký rizika jsou v momentě, kdy jdeš do nějakého investování, jak důležitý je dávat ty prostředky do víc různých prostě odvětví, a, do nějakých podílových fondů, nesázet na jednoho koně a tak dále. Takže věřím, že těch disclaimerů jako předtím, než přišlo doporučení na tu platformu, bylo dost. A zároveň věřím, že prostě ty diváci jsou natolik inteligentní, že sami posoudí, jestli do toho chtějí jít nebo ne. No. Ty jsi říkal, mm. že jsi sám dělal rešerši. My jsme tady měli jednoho z předchozích hostů, což byl Alvin Korčák a bavili jsme se o tvém videu na ekologii mm -hmm. a třídění, což byla spolupráce se společností Ekocom, mm. kde on to trochu kritizoval a ta největší kritika byla na to, že mu přišlo, že ty jsi tam vlastně prezentoval data, který ti dala ta společnost Ecocom, a mm -hmm. že jsi si neudělal nějakou rešerši, že ve skutečnosti to tak není. Já nevím, mm -hmm. jestli jsi viděl to video, kde on o tom mluvil. Neviděl. neviděl. A, tak takhle, když se zpátky k tomu vrátíš, mm -hmm. jak na to koukáš? Nebo ta, tam jsi si taky dělal sám tu rešerši na ten Ecocom? Uh, ty jo. Snažím se vzpomenout teďka, jako asi z části si myslím, že jsem měl data od na který jsem spolíhal, a z části jsem si dělal rešerši vlastní. Je to jeden z důvodů, proč já třeba nemluvím tolik, jako třeba Jack's Gap a další, o climate change, protože pro mě to třeba není jedno z témat, který by mě bylo tak blízký, že bych o něm každý den čet, že bych fakt cítil, že k němu hodně tíhnu a že je to něco, o čem chci mluvit. Neříkáme se to nemůže v budoucnu změnit, ale rozhodně to není jedno z nějakých těch mých jako témat, ve kterých si věřím v kramflecích, ale věřím, že to video bylo vlastně vlastně tak jako základní, nešlo zas do nějaký jako velký hloubky, že věřím, že jsem se tam v ničem snad nějak jako nesplet nebo nesek, nebo nezaregistroval jsem nějaký jako zpětní reakce nebo komentáře pod videem, hmm. který by mě jako čekovali. No, a... mě hodně lidí do toho nevidí. Hmm. Prostě. To, Jakože jako, jako lidi do toho nejsi jo. ponořený jo. jako on, protože on se tomu věnuje, tak prostě neví, že nějaký ty hmm. data třeba nemusí být správně. Hmm. Jo, že já jsem to ověřoval, protože to zpravidla, oni to mají taky z nějakého zdroje, z nějaký studie, která je zahraniční a tak dále, takže já jsem koukal na ty primární zdroje, ze kterých Oni čerpali, takže jsem věřil, že jsou dostatečně spolehliví. Ale chápu, že v momentě, kde je to tvůj jako hlavní právě tvoje hlavní zaměření, znáš veškerý kontext, který zatím stojí, znáš možná jiný studie, které jsou trochu protichůdný, tak s tím můžeš mít nějaký problémy. Takže jasně, tam jako uh, záleží asi, jak moc hluboko do toho tématu je ten divák ponořený. Ale já si zpravidla, myslím, že ty moje videa jsou hodně pro general audience, pro lidi, kteří buď o tom nevědějí moc, nebo o tom možná už trochu víc vědějí, ale rozhodně to není prostě pro. Jako odborníky, jo? že já spíš věřím, že ty moje videa jsou, nevím, taková vstupenka do toho tématu. To může být trochu motivace, že to ty lidi díky tomu začne zajímat, že si pustí další video od někoho jiného, kdo o tom mluví dál. A asi si nemyslím, že by byl úplně schopný jako proniknout úplně do hloubky. My jsme to tady s ním řešili, já mu hmm. i říkal, jestli ti jako psal, a on říkal, že ne, že si myslí, že by se s tebou nespojil. Což jako já jsem mu říkal, hmm. že možná trochu chyba, hmm. že to ani jako neskusil. Děje se ti to někdy, že přesně uděláš takový video na nějaký téma a ozvou se ti úplně ty odborníci, kteří jsou do toho zapojení dlouho a ty pak tam Jasně, v tom videu asi nic neopravíš, ale třeba do komentářů tam připnout něco, ale hmm. v tomhle jsem udělal chybu, je to jiné. Jo, a já jsem úplně otevřený v tomhle tom uznat, jo, že jsou někteří lidi, kteří za každou cenu se chtějí tvářit, že mají patent na pravdu a že se nemohli splíst, ale uh, já stejně jako všichni chybujem, takže uh, občas přidávám k těm videím nějaký disclaimery nebo nějaký doplnění, že hele, tady je ještě jeden zdroj, který je možná lepší než ten, který jsem uváděl v tom videu. Tady jsem se možná utnul v tomhle, takže se snažím, aby hnedka pod tím videem byl připnutý komentář, když tam nějakou takovouhle věc udělám. A třeba po Bělorusku mě přišla strašná spousta reakcí, nejen jako od odborníků, který zpravidla si troufnu říct, na to měl nějaký pozitivní pohled, ale i od spousty lidí, kteří to naštvalo, protože o tom nesem psali parlamentní listy, takže mě jako hmm. přišla spousta reakcí. A já jsem tehdy udělal takový experiment, že i těm lidem, kteří mě psali extrémně jako sprostě, zkusím odpovědět jako slušně. A zkusím jim nabídnout, že se o tom slušně chtějí pobavit se mnou, že jsem jako otevřený. A 99% si troufám říct, z těch třeba, nevím, bylo to 20 lidí, o, zase to nemuselo být tolik, v tom dalším navazujícím e-mailu byli schopní Nějak se jako uklidnit, trošku jako vypnout ten šílený slovník a jít se o tom se mnou bavit, což je možná i hezký důkaz, jak jsme se na začátku bavili o těch sociálních sítích, že uh, někdy ta prvotní reakce, ta emoční reakce naštvaná je prostě zprostá, ale potom... Uh, Věřím, že když tomu člověku dáš šanci a, a chceš si s ním trochu popovídat, tak už je to víc podobný tomu, že sedíte spolu v hospodě a povídáte si. No. Mm, mm. Ale tak to, to možná byl takhle jediný případ, když jsem do toho šel, jinak, když jsou to fakt nějaký super zprostý věci, tak já to zpravedla ignoruju, protože to nestojí za můj čas. No. Jsou lidi, kteří se potřebují vybít zlost. A já jsem první na ráně. Do jaký míry do těch svých videí? vkládáš jako subjektivní názor, nebo snaží se být za každou cenu objektivní a říkat vlastně jako jenom informace, které jsou nějak tak jako všeobecně známé? Co je objektivní, že jo? To je, jako, to je otázka. Takže jo, já někdy i v těch videích to zdůraznuju, kdyby náhodou se lidi mysleli, že jsem veřejnoprávní televize, tak jim říkám, hele, je to nakonec vždycky můj pohled, i mm -hmm. prostě na volební kampaně je to vždycky můj pohled, já nemusím jako ČT vyvažovat, že tady půl minuty mluvím o někom a půl minuty o někom jiném, i když ten někdo první by se těch minut zasloužil pět. Takže jo, já, se, já doufám, lidi jsou na kanálu, který se jmenuje Kovy, kde mluvím já, tak e, předpokládám, že jsou schopní pochopit, že to bude subjektivní často pohled. Mm. <laughs> ale jasně, při té přípravě se snažím vždycky chápat, že jsou na to jiný pohledy a někdy pročítám i ty, ne úplně, jak se říká, dezinformační weby, ale třeba nějaký vyloženě vyhraněný, jako z úplně jiného úhlu, než na to koukám já, abych pochopil třeba, jaká je ta druhá strana vincenom. Ty jsi říkal v jednom z předchozích rozhovorů, že Petr Ludvík je člověk, který hodně uznáváš. Mm. Koukal jsi na Mikyřivo video na něj? Mm. Koukal jsem na Mikířeho vražedné video <laughs> o nebohem Petrovi, jako on si trošku naskočil na vidletek, kde asi Petr, no. E, hmm. Já si myslím, že ono je na těch sítích potom hrozně jednoduchý, jako proniknout do nějakého tématu tak hluboko, že máš pocit, že o tom musíš prostě psát, pořád sdílet a pro někoho, kdo tam přijde úplně nepolíben, nebo prostě, nevím, dlouho nebyl na tvý stránce, jde se tam podívat, tak kouká, co se tam děje. Já vím, že i na mě jednou reagoval nějaký spisovatel na, na Facebooku, to bylo po uherském roku, co jsem něco přál na Facebook a vtrhnul tam nějaký spisovatel. A já jsem si potom všiml, že on si třeba z covidu udělal téma, jo? že a byl to takový ten antirouškař, antivakcinář, prostě tohle to všechno, ale jel prostě třeba 8 příspěvků denně na ten Facebook a to tam prokládal tím, kupte si moje knížky. Takže na, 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 já myslím, že spousta lidí covid nedostala, ale rozhodně s nima něco udělali, jako, jo? <laughs> i když ho nemuseli mít. Um... Asi mě, mě, u toho Mikýřova video možná trošku chvílema vadilo, že to bylo až moc krutý, si myslím, takový, jo, že ale tak to je, Mikýř je takovej a jeho obsah je takovej, takže zase to jako <laughs> respektu v tomhle, ale já až občas jsem si říkal, out, jo, to kdybych byl já, tak co já budu dělat, já se rozpláču prostě tady, ale jsem rád, že vlastně Petr to vzal v tomhle tom docela sportovně, že, že, dokázal uznat, že spousta těch pointů je fakt validní a hmm. uh, uh, tohle si myslím je, je dost důležitý, umět nějak tu kritiku přijmout, i když je občas takhle nemilosrdná. Ale humor je v tomhle magická zbraň, jakože můžeš být sebe zlejší, ale když uh, do toho dáš porci humoru, tak uh, to dokáže obrousit ty hrany trošku a myslím, že Mikýř to zvládnul jako velmi ukázkově, tuhle hmm. tu chemii. A co je ta věc, za kterou si ho hodně vážíš? Jako Petra, je to je to ta věc, že on dokázal spoustu lidí přivést na to přemýšlení ježišmar, ty budu zní, tak uh, nevím, uh, že, že, bych tady začal vnímat nějaký čakry, ale uh, o tom přemýšlení o nějakém svém nitru, o tom, že možná to, že jsem zaseknutý v nějaký prokrastinační bublině, uh, je něco, na čem můžu pracovat, uh, že je fajn spochybňovat svoje názory, že to není slabost, ale že je to spíš síla. Takže myslím si, že ty message, který on předával a předává pořád skrz i třeba Deep Talks, kde prostě dělá rozhovory se spoustu zajímavých lidí, mají svoji váhu a on má podle mě velkou zásluhu taky i na tom, že se podcast ty profesionalizovali, že tam začaly přibývat nějaký další formáty, byl jeden z těch na začátku minimálně, takže um, já bych Petrovi určitě neupíral strašnou spoustu jako zásluh a jeho nějaký talent s tím, že on umí prostě pracovat, on umí mluvit před lidma, um, umí prodávat ty myšlenky, které zabalí do toho package, ať už to byla prokrastinace, ať už to byl i higaj, který teďka asi připravuje hmm. um, a dokáže to prostě popularizovat ty věci, takže já si obecně vážím lidí, kteří umějí popularizovat věci. No. Ono asi zrovna není ten člověk, který by se řídil tou tvojí radou, když člověk chce napsat něco na sociální sítě, jak by si měl dát 10-15 minut, no, jo, no. Než, než to tam dá a pak pak ale, to ale, často upravuje. To je podle mě taky docela dobrá lekce, kterou pokud někdo sleduje a někdy by se do té situace dostal, to může být i nějaký, jako nějaká kauza, jo, která vypukne ohledně tvýho jména. Není vždycky nejlepší se za každou cenu snažit bránit, odpovídat na každý komentář, prostě třikrát se k tomu vracet v dalších dvou třech dnech, protože to akorát se v tom hrabeš víc a víc. Někdy to nejelegantnější, co můžeš udělat, je se prostě na jeden stlumit. Hmm. Jo? A nechat to prostě jako vyšumět. Samozřejmě v momentě... Třeba jako teďka Dominik Ferry. Ten oh. se úplně Ježiš, tak to, to je úplně jiná kauza. To je ale... jako Liga, to je Premier League mezi kauzami, samozřejmě. Ale ten přesně zvolil tu... Tu ale víš co, co taktiku? chceš v tu chvíli dělat? Chceš pokračovat, jako by se nechumelilo, chceš vydávat omluvní vyjádření každý den, chceš se v tom rejpat a, nějak to spochybňovat prostě. Někdo by to dělal. Někdo by to dělal, ale bylo by to vlastně nedůstojný. Jo? Že někdy... I kontraproduktivní. I kontraproduktivní ve výsledku, protože ty vlastně furt připomínáš tu kauzu a furt ji přeživuješ, protože ti tam stejně budou pořád, ty ty lidi nepřesvědčíš. Jako mm. Nemáš šanci. Na sociálních sítích nemáš šanci. Nikdy žádná debata na sociálních sítích nekončí u 20 osmého komentáře. Vidíte, máte pravdu, já se splet. Tak děkuji, že jste mi to vysvětlil. Všichni si se krásně, a obejmou se, pošlou si krásného usměváčka nějakého a, a jsou šťastní. Ne, prostě, jako ty se ještě víc jako zabarikáduješ v tom svém příkopu názorovém. No. Takže to je možná důležité se občas tohle říct. A jasně, jako z pozice tebe je to hrozný, protože ty cítíš křivdu. Jo? Že buď někdo vytáh to, co řek z toho kontextu, že to není to, co chtěl říct, jak si to myslel. Že máš přece dobrý úmysly a nezasloužíš Tohleto. To jsou ty pocity, které se v těch lidech často dějí. Dějou. A teď nemluvím o Dominiku Ferrym ani náhodou. Um, ale je důležité tohleto v trošku no, v sobě možná spolknout, potlačit, protože sociální sítě nejsou ten ring, kde uh, ostatní v tom o tomhle jako přesvědčíš. No. Ale záleží hodně na té konkrétní kauze. O říct. Když jsi zmínil toho Mikýře, viděl jsi tu část, jak tam použil tebe v tom jednom z posledních videí? No to jsem měl být já. <laughs> my, jsme, my jsme si psali a, a on nabít, že, že, bych v tom videu byl a nakonec se nám to ne, nepodařilo dát do já, já jsem byl na dovče a pak jsem dělal vlastní politický obsah, takže to jako neklaplo, ale neměla to být uh, ta kartonová figurka, kterou jsem to i já. Načež mi můj kamarád říkal a já jsem na to koukal, já si myslím, to nějaký býv mezi váma, nebo něco jako, Já jsem říkal ne, prostě jako to je mikířův humor tohle, uh, který já miluju. Já, já vlastně miluju edgy humor, ale neměl bych možná úplně koule na toho dělat. Hmm. Protože jestli něco stárne rychle, tak je to humor. A jestli něco bylo vtipný před deseti lety, tak dneska už je to minimálně takový, jakože uff. A, a budeš tady u nás a, je to ještě v pohodě, ale v Americe s tím, že ho spousta lidí, no v Británii, třeba Mighty Bush a, a tyhle seriály, které byly stažený z Netflixu, hmm. protože už nejsou moc vhodný podle nich, a, tak s tím mají hrozný problémy, no. Ale a, já jsem hrozně rád za Mikýře. To je podle mě úplně nová evoluční fáze jako influencer a, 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 miluju to, že to je fakt jako abstraktní umělecký dílo často. Já na to úplně si co se tam děje na jednou 16 věcí, místo bradavek rododendrony, nebo co to bylo, betunie. What the hell prostě, jako jak to vzniká. Takže já na to často koukám prostě jako kočička na akvárium. No. Ale to, co jsi zmínil, že, že někdo by to mohl brát, jako že mezi vámi nějaký beef, tak mm. on ve svém videu použil screen z našeho videa o hymně SPD, jak zpíval kolář, což si použil i ty vlastně jsem ve nějaký video, co ti hned věde, když si vyhledáš tyhle, ty, tyhle ty, a taky mi někdo psal, jakože, proč jste tam, protože to bylo zrovna v nějaký situaci, že on tam dával, jakože jiný známí lidi dělají jako politické kampaně mm -hmm. za peníze pro ty lidi. A použil tam tady, to, jako, tady, ten náhled videa, že to někdo to pochopil, že my, no, my děláme. My jsme tam jako, byli, tady, v, koláži, v, koláži, my no. jsme tam byli v koláži se samýma lidmi, kteří za to jsou placený. A najednou jsme tam byli my a my úplně, ty a nás nikdo neplatí. a, a já řekal, jako Jurečka jsme videa. No, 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 přesně <laughs> tak. A já jsem se ho jenom ptal, jako říkám, proč si tam zrovna použil tenhle ten, ten jako screen. A on, no já jsem tam chtěl dát něco na to, tu hymnu jako SPD a tohle bylo první, co mi vělo, jak jsem to tam hodil. Takže takhle to prostě vzniká. <laughs> Někdy je to fakt tak jako no a, a spousta lidí má za to, že jak, nevím, jakože vlastně nejsou moc schopní pochopit, že tahle ta satira nemusí být nutně jako to, že někoho hejtuješ, jo? že prostě Ricky Gervais dělá ofenzivní vtipy, ale on těm lidem nechce ublížit, on dělá humor, hmm. on dělá joky, on si velmi váží Toma Hankse, i když o něm dělá joke. A Tom Hanks paradoxně je jeden z mála, který to fakt jako nevzal dobře a nemá ho rád dodnes a Ricky, Ricky, ho to mrzí. Ale Ricky Gervais je podle mě jeden z těch lidí, který perfektně popisuje trošku až filozoficky tu roli humoru, to, jak důležitý je přemýšlet o tom, jak ten vtip stavíš, jak je ta punchline, do koho se trefí, Jestli se trefuješ občas i do sebe. Um, a jak je to vlastně strašně citlivá věc? No. A, a dělat vlastně takovýhle humor v dnešní době, Dave Chappell, a to, co hmm. se děje kolem Netflixu dneska, budíš toho důkazem, je teda chůze po minovém poli. Potřebuješ to k tomu ty lidi, aby to brali. Hmm. Ta legendární scéna, jak Steve Karel, Karel má tu jeho sošku, jak ji převezme <laughs> za office a pak mu ji nechce dát. A to je prostě, že oni si to spolu domluví a. Jasně, hmm. je to na jeho účet, ale je to prostě strašně vtipný. Jo, ale ve výsledku i, i tenhle humor spousta lidí má pocit, že je to něco ofenzivního, něco útočného, vyvěšení prostě nepřátelský vlajky, kterou musíme teďka všichni spálit, hlavně aby se nás nějak nedotkla. Um, nevím no, mně přijde, že když 20 let strávíš ve vypolstrovaném pokoji a pak tě někdo pustí ven do toho zlého světa, ve kterém tě občas někdo holt ublíží tak na to vůbec nebudeš připravený. Takže nevím, no. Je určitě fajn, že se o tom bavíme, ale tohle, nevím, no, jako chtít po humoru, aby se trefoval do nějaký škatulky a, a, hlavně, aby někoho se nedotknul nějaký vtip, tak to je úplně přece nerealizovatelná vize. Mm. Utopická. To bych možná ani nechtěl být v takovém světě, kde by si ze mě nikdo nemohl udělat prdel ani trochu. By se mi stejskalo. <laughs> tomhle super taky třeba už dneska už to vlastně aktuální Between Two fans, že jo, se zachyt, no, mezi jasně. dvěma kapradinami. Tam taky vlastně se dělá legraci jenom z toho hosta a jsou to světoví jména, světový hvězdy, ale všichni to berou s humorem, no, ale, to tak, ale jasně, pak, pak spousta lidí vytáhne cancel kláče, ale ve výsledku se to děje jenom kvůli tomu, že nedokázali napsat dobrý joke prostě. Hmm. Jakože napsali fakt debilní joke. That's it. Jakože. A proto za to teďka dostávají kartáč. Nemluvím o tom, že pak smažou z nějakých sítí a že jim přeruší kontrakty a tak dále. Ale často je to i o tomhle tom, jak moc ty seš self-aware a, a dokážeš o tom přemýšlet. Což ten Ricky Gervais dělá perfektně. Když zmiňuješ takhle Cancel Culture, uh, co ty a politická korektnost, jak se to všechno teď vlastně jako je to takhle říct, ale ze západu se to sem jako. Uh, Valí ta vlna, ah, Myslím si, že no, v nějakých tak. případech je to až moc přehnaný. Jako tohle je taky trošku uh, mediálně nafouknutý, mně přijde. Jo, že Samozřejmě je pár příkladů, kde to, ty dané výroky byly vytržený z kontextu, kde prostě je to úplně si říkáš, jak je vůbec možný, že někdo byl za něco takového, co vy, vyřknul, jako uh, nějakým způsobem penalizovaný, nebo už nemůže učit na té univerzitě, nebo už mm. nemůže hrát v nějakém seriálu. Ale ty případy se mezi sebou hrozně lišejí. A to cancel culture se zaklínají občas i lidi. Lidi, kteří uh, velmi dobře vědějí, co dělají a pro, prokopávají příkopy ve společnosti a, a snaží se poštvávat lidi proti sobě, ale potom po jako se ozývají, že a proč vy mě utišujete, tady máme právo říkat, co chceme, ale, ale ve spoustě těch věcí, které dělají, je nějaká, uh, nějaká taková takováhle, nevím, jak to popsat, no. Je to Měci hrozně Přijde jako těžký, úplně absurdní, no. promiň, že ti do hmm. toho skáču, takový věci, že teď jsem nedávno, je to, že jsem slyšel, že Rolling Stones přestanou hrát jeden ze svých nejznámějších hitů, hmm. teď teda jsem na ten název, ale je to o tom, že tam spěje o otroctví. Hmm ale oni zpívají o otroctví jako v hanlivém slova smyslu. Prostě, hmm. že to je jako špatná věc a všichni to i říkali, hele, my to prostě o tom zpíváme, ne, že bychom to chtěli nějak velebit, ale protože prostě se taková věc dělá v historii a přece nebudeme přepisovat historii, nebudeme mazat něco. Hmm. Jakože ano, je to, je to silný téma, ale přece na ně, jako tím, že o něm přestaneme hmm. mluvit, tak to neznamená, že ho nějak vymažeme, nebo že najednou bude svět lepší. Jo. To je přece blbost. A oni prostě reálně přistoupili na základě toho tlaku na to, že přestanou hrát tuto tu písničku. Hmm. Protože prostě afroameričani po celém světě, nebo Ameri a ty černoši prostě po celém světě si stěžují, že to je jako rasistická písnička, že to je o, o tom, o, o jako Já tenhle konkrétní příklad neznám, ale vzpomínám si na Johna Klíse, který hmm. byl v nějakém sitcomu už z 90. 80. ani nevím, jak už je to starý, ale hrál tam v podstatě nějakého generála, který byl přesně zpátečnický, prostě nenávisný a tak dále. A on říkal, no jasně, že ty vtipy a to, co on říká, je vlastně urážlivý, ale my si skrz to z něj děláme srandu, že on žije ve světě, který už dávno neexistuje, že lidi jako on jsou prostě totální, jako lůzři, ale logicky, a zase jsme u toho kontextu, prostě, no. což je taky potom těžký, když se ten kontext jako vytrácí, nebo hmm. a u těch médií je to častý, když začnou psát o nějakém výroku, tak najednou už je přeframovaný do úplně jako jiného vyznění. Jo. Takže nevím, no, tohle je podle mě hrozně důležitý, jako uh, jak to psal ten Erik Tabery v Respektu prostě, občas, uh, občas přijmout, že i ty, kteří ti třeba ubližujou, ne, možná neubližuje správný slovo, ale nesou z něj s tebou názorově, nebo možná používají humor, který není úplně tobě by jako po srsti, tak ta ideální odpověď není je jako umlčet. A nebavíme se samozřejmě hmm. o někom, kdo vyvolává nenávistní reakce nebo, nebo je vyloženě nenávistný, ale uh, jako je, důležité důležitý spolu pořád umět mluvit, i když spolu nesouhlasíme, si myslím. No. To jako určitě. na tom je to celý založený, tady, jak fungujeme. A jako na tom byly založený to, že prošlo Equal Marriage ve Velké Británii, bylo jenom kvůli tomu, že tam byly neúnavně prostě diskuze a debaty o tomhle tom. A kdy postupně ty politici třeba sami říkali, i konzervativci proto byli skoro většinově, lajbristi úplně většinově. A spousta z nich říkala, jo, ještě před pěti lety, ještě před deseti lety bych proto ruku nezvednul, ale dneska na to mám jiný pohled. A to se nestalo. A, a, a děláte na jejich názor před deseti lety z nich nějaký nenávistný hovada, který by prostě měli být vymazaný. Ze sociálních sítí. Asi jako ne, ale oni dokázali přistoupit k tomu, že ta doba se mění, že být konzervativec neznamená být zpátečnický a mít představu, že svět musí vypadat Ford stejně. A, a ten jejich názor se změnil a já třeba věřím, že se to samý bude dít i tady, no, Takže prostě jako svět se, no. hmm. se mění. A o tobě se veřejně ví, že děláš YouTube videa, píšeš knihy, moderuješ, ale je něco, čemu věnuješ Dost času a veřejně se to neví, něco co děláš a nějak to jako veřejně nepro, neprezentuješ? Že bych tady na sebe prásknul něco teďka. Hodně jim brambůrky, to mi opravdu hodně, hodně času, až moc. To dobře, Ale... já do toho musím běhat hodně. A čím víc brambůrku, tím víc běhu samozřejmě. To je... A běháš, protože jíš ty brambůrky, anebo. Uh, jo, jo, je to asi hlavní motivace, ne, uh, bych řekl, ale uh, metabolismus mě přestal zázračně fungovat, jak to bylo ještě, když mě bylo třeba 20, 23, jak prostě jsem mohl sníst cokoliv, byl jsem furt stejně hubený. Um, je mi 25, už to není takový zázrak, jaký to býval, takže uh, je to dobrá motivace. Ale abych ti z toho neutekl, jaká byla otázka, prosím mě vůbec, je, co dělám a neví se to moc. Um, to studio bylo dlouho, ty knížky často dlouho, než to jako řeknu naplno že tu knížku jsem napsal tak na tom dlouho pracuju ale dělám občas různé jako workshopy, různé prezentace, jezdím docela dost po republice na, na pozvání do nějakých různých škol, často mě pozve nějaký studentský spolek nebo přímo nějaký učitelé, je to většinou QA, kde se ty lidi ptají na sociální sítě, na hate, prostě na to, z čeho my máme příjmy a na spoustu věcí, které je zajímají, na šikanu. A já se tam snažím nějak z mýho pohledu na to, na to odpovídat, jsou to takové jako fajn debaty. Já jsem rád, že můžu vyjíždět mimo Prahu prostě do, do různých lokalit, kam moc lidí třeba nepřijede protože i tam jsou prostě zvídaví dětská a studenti, kteří se chtějí dozvědět věci. Takže tomu se snažím věnovat docela dost času. Ale v poslední době jsem přišel na to, že samozřejmě to střílím takhle mezi 16 různých věcí a nestíhám YouTube, takže se budu víc soustředit na YouTube teďka asi v dalších měsících. A nějaký koníček nebo zálibu, Co neprezentuješ, běhání docela prezentuješ, hmm. ale nevím, něco, co by lidi netypli, Zajímáš se o hodinky, Formule 1, něco takového, co prostě není, nejsi v tom nějaký odborník, nebo ne, netrofnu, by si se to nějak jako veřejně prezentoval, aby ti lidi nezačali psát, a co to máš za hodinky, Jasně. jaký je tvůj oblíbený jezdec. Já se extrémně zajímám o technologie, extrémně se zajímám o kryptoměny, uh, hmm. což většinou, když se někdo zajímá o kryptoměny, tak je to takzvaný veganský paradox, že to je to první, co ti o řekne. Já se zajímám o kryptoměny. Uh, takže já se o ní zajímám docela dost, ale nemluvím o tom moc, protože za první mám pocit, že bych byl takový experta, za druhý to je prostě věc, kterou rád dělám, ale ale, ale nemusím o ní tolik mluvit. Je možný, že o tom někdy udělám nějaký video, ale uh, potom, to jo, přemýšlím ještě, co mám za takovou zálibu. občas jízdím na kole miluju psy a zvířata obecně teda trávím strašně času projížděním různého animal contentu se štěňátkama a kuťátkama. A, Animal a content zní všelijak. <laughs> animal content, ne, prosím vás, to se nijak netýká historky s věžičkou a, prašnou bránou. Ale uh, no, jakože roztomilý štěňátka a koťátka a tak, tak to je moje. Rozumím si ujíždí všichni, ne? Ale... Přesně tak. Já jsem to dával dřív i na konec politických videí jako odměnu pro diváky, že to vydrželo. To jak chytneš ten, ten feed, tak už to, to nikdy není, nekončí. cesty zpět. Není cesty zpět. Ale, ale bylo třeba... že nějakou Paradoxně no. jako nemám, že bych třeba pletl nebo skládal hmm. mandaly doma. Ale třeba ty kryptoměny na to jsem se chtěl zeptat jestli hmm. máš i zainvestováno v kryptoměny. Jo, jo, mám. mám. Asi ten Bitcoin maximalista nebo i nějaký ty alternativní jedeš? Jsem Bitcoin maximalista. Já jsem velmi optimistický příznivce Bitcoinu a čím víc jsem jeden čas se o něm dozvídal, tím víc jsem byl přesvědčený, že, že to je nějaký směr, kterým se pak třeba, nevím, svět peněz může dát. Um, takže jsem byl docela optimista a jsem stále ještě. Tenkrát se často citoval, myslím si, že to bude paragraf nebo článek 13, který měl jako vstoupit v platnost. Mm -hmm. A vlastně ani nevím, jak to dopadlo. Jestli je platné, není platné, jestli to pak sešlo. Ty si o tom točil i video, že jo? a spousta youtuberů se bálo, že pro mě teď končí spousta reakčních kanálů říkala, že pro mě teď hmm. končí tvorba, já už nebudu mít co dělat, prostě, že se to mění a jaký je to vlastně peklo, hmm. se řešilo úplně ze všech stran. A teď mě jako zajímá, jestli to teda vešlo v platnost, hmm. tak co se teda změnilo reálně, protože reakční kanály pořád existují a není to asi tak hrozný, jak se všichni obávali, ne? Určitě. On vstoupil v platnost na evropský úrovni, potom hmm. běžela nějaká doba, kdy to ty státy museli Pardon, legislativně zapracovat do toho, do toho svýho systému. Jak je to vlastně v tuhle chvíli, nevím. On bude platný asi už i jako bude zapracovaný do nějakého našeho legislativního systému, ale, ale že by byla nějaká jako extrémně velká změna, se říct nedá. Ono hodně záleželo na tom, jak ty jednotlivý státy k tomu potom přistoupily. Víme, že třeba v Německu je ta přísnost na ten obsah spousta videí, která je třeba zablokovaná, tak mně se píše, že jsou nedostupní třeba jenom v Německu, protože tam prostě ty pravidla jsou vodospřísnější než u nás. A přiznám se, že teda po poslední třeba rok a půl vlastně jsem o tom tématu tolik neslyšel, takže to bych se asi musel zjistit teď, jak, jestli je to teda platný, jestli to není platný, mm. jak moc to mění situaci, jestli to třeba teprve změní, ale asi, asi, nic, jako co bychom zaregistrovali. Samozřejmě YouTube sám o sobě bez nutnosti nějakého článku 13 a 15, tak hodně zpřísňuje ty, ty, šrouby poměrně jako utáhl, takže třeba dělat už v dnešní době parodie nebo nějaký content a věřit, že ti to přinese nějaké mm. nějaký zisk, jako vlastně uh, úplně lichá, protože jakmile používáš cizí obsah, tak se můžeš odvolávat na nějaký férius a tak dále, ale, ale je ti to skoro předplatný. No. Mě právě zajímalo, jestli to nějak ovlivnilo tvoji tvorbu, nebo případně, jestli budeš muset to zapracovávat něco, co by mm. na základě toho, si se přizpůsobil. No a já obecně, by... jestli jsi jako z YouTube mm. takhle spokojený s tím, jak se pořád utahují ty šrouby. Jak Ale řekla. já většinu kontentu, který dělám teď, je můj originální. A byl to shift, který jsem věděl, že musím udělat už někdy, prostě, když jsem zakládal tenhle svůj druhý kanál. Protože mm. prostě s parodiem a to začínalo vypadat čím dál tím víc a víc bledě, čím dál tím víc a víc videí Mě bylo blokované, prostě byly stahované. Ten YouTube v podstatě nereagoval na nějaký... Jako Volávání z té strany jako tvůrce. Takže já jsem věděl, že jako jestli chci i přežít, a, a jestli se chci posouvat zároveň dál, že musím prostě dělat jiný obsah. Takže jsem rád, že teďka veškerý skoro obsah, který dělám, je jako můj a používám jenom občas nějaký krátký úryvky, což je samozřejmě v pohodě. Ale je mi trochu líto, že ten YouTube už není takový samozřejmě jako bejval třeba v roce 2014, 15, 16, kdy já jsem mohl dělat tyhle ty parodie a zároveň si díky tomu moc koupit lepší mikrofon nebo koupit lepší kameru. Chápu, že YouTube je hodně na straně těch inzerentů, zadavatelů, majitelů práv, ale někdy to je až moc evidentní, že uh, tvůrce má skoro, uh, no, nemá moc velký hlas, řekněme. Ale zajímavý bylo sledovat, když to přišlo na Twitch třeba. To mě přišlo zajímavý. Že najednou ten Twitch, který byl jako ta oáza té svobody, tak najednou taky zjistili, hele, teďka po nás tady chtějí a mažou nám videa zpětně a nahlašují naše kanály a tak. Je to asi uh, nevyhnutelný, nevyhnutelný vývoj, když se z tebe stane takhle obří platforma. Takže jsme zase zpátky u té zodpovědnosti, kterou i ty platformy mají hold za ten obsah nás tvůrců. Takže my hrajeme podle pravidelnou. Ty jsi zmiňoval, že jsi se i zajímal o to, jak funguje Twitch, jak fungují streameři a tak dále. Máš i TikTok. Je to nějaká věc, která hmm, tě třeba zajímá do budoucna, že by si třeba začal streamovat na Twitchi? Jo, tak já se nebráním vůbec ničemu a zároveň já jsem mě vždycky nenáviděl ty lidi, když jsme třeba začínali natáčet na YouTube a bylo to, to jsou hrozný ty YouTubeři a ty videa, to za nás nebylo, tohle je strašný. A pak jsem najednou přistihl ty mý kamarády, který byli vlastně vystavený tomu samému, co já na začátku, že říkali to samý o newserech prostě, nebo o tiktokerech potom, se říkali, to je úplně to samý, co říkali o nás, jakože přece nemůžeme být tyhle ty, jakože už vždycky bude jenom YouTube a budem žít tady v nějakém vybájeném světě, který ale už zaniká, nebo už je jiný, než byl předtím, takže pro mě je důležitý furt jít jako s dobou a hlavně nespadnout do tohohle naštveního staříka, že svět už není takový, jaký býval, ale zatím jsem spíš jako pozorovatel. Já se snažím, aby mě jako neujel vlak, abych věděl, co se děje a v momentě, kdy budu cítit, hele, tohle je něco, co chci dělat a tohle je něco, kam se chci posunout, tak aspoň už budu vědět, jak na to naskočit. No. Mm -hmm. Takže zatím není žádná konkrétní věc, kdyby si za dva měsíce spouštil na Twitchi kanál. A... Nic konkrétního, <laughs> ale s tím studiem asi přijdou nějaký nové věci. Takže, takže si myslím, že, že teďka zima bude zajímavá, možná z pohledu nějakých nových uh, uh, formátů. Možná natýzovat? Můžu natýzovat, no asi jo, asi jo, že to bude nějaký nový pořad, že nebude možná úplně nutně vizuální, ale zvukový, takže, takže možná nějaký podcast se, se přivalí. Ale to je zatím všechno velmi, velmi daleko. A ty už jeden podcast děláš? Ten, tenhle by byl teda jenom, že by si tam byl sám? Uh, je, pr protože já u spousty těch videí končím třeba s tím, že využiju 8 napsaných stránek scénáře a 12 prostě zůstane v limbu někde. A občas si říkám, že je skoro škoda, že nemůžu dodat nějaký kontext k tomu hmm. danému videu o situaci v Bělorusku. Bych měl určitě ještě třeba 40 dalších minut, který bych mohl naplnit nějakým zajímavým obsahem. Uh, takže jsem si říkal, že třeba nějaký dodatkový podcast jednou za čas takhle třeba k videím by mohl být docela zajímavý. Takže jste ze mě vytáhli koncept, nad kterým teďka

A co nějaký live streamy? Ty vůbec neděláš live streamy třeba na YouTube, to tě nikdy nelákalo? My jsme experimentovali s tou linkou. Myslím si, že opět jsme u toho, že prostě v momentě, kdy mám studio, kdy budu mít nějaký setup připravený, tak bude mnohem jednodušší vědět, že hele, teď mám něco, o čem bych chtěl mluvit, zapnout stream. Ale samozřejmě jako jet live je úplně jiná disciplína, než jet podle připraveného scénáře, takže by mě to asi chvilku trvalo, než bych se zaběh. Ale vím, že jsem streamoval už tehdy na Gameball.cz a to je strašně dávno, takže jako malý nějaký zkušenosti už s tím mám, akorát jsem hrál si míky, no. Nevím, jestli by to dneska tak frčelo. Možná jo, Mohu Třeba, jo. <laughs> uh, Letos jsi byl i na festivalu v Banátu, kam uh -huh. nás už několikrát lákal Janek Rubeš. Tak jaký to bylo? Mě tam taky už několikrát lákal Janek Rubeš, <laughs> takže já jsem samozřejmě neodolal, nakonec jsem podlehl tlaku a řekl jsem, že musím vyrazit. My jsme to teda neměli full experience s tím vlakem. O vlaku je spousta různých historek, šílených příběhů a tak dále. Obzvlášť o cestě zpátky, když všichni odjíždějí s nějakýma zažívacíma potížema a je to opravdu jako peprná jízda. Uh, a když jedeš tam, tak už v Brně se škantáre čeká tě ještě 20 mm. hodin jízdy vlakem, což je úplně samozřejmě dreamy. Um, scénář, ale já jsem byl hrozně rád, že jsem to zažil a že jsem zažil i ten banát mimo festival, protože to je velmi klidný uh, region, kde vlastně už jsou jenom ty babičky dědečkové, které tam jsou tak na těch salaších trochu. A uh, ten svět tam mizí, prostě, on to tam nebude za 10-15 let už. A uh, mladí odcházejí samozřejmě do Česka, často za prací, uh, ten život tam je strašně těžký a je zázračný to skoro vidět, jakože seš tisíc kilometrů od naší země a někdo tam mluví krásnou češtinou, která je taková ta měkká starší čeština, a, a říkají, mušíš a je, je, je to nádherný vlastně vidět. A zároveň já jsem hrozně rád, že tolik lidí se tam snaží to nějak užívat, něco tam přivíst. Ať už kluci z lípy, který tam dělají tenhle festák, nebo i člověk v tísni, třeba tam dělá spoustu různých programů a aktivit a snaží se tam vlastně přivíst nějaký a, turisty, lidi, kteří tam přijedou, možná se do toho zamilují a budou tam třeba chtít žít i jednou, ale je to fascinující region. A ten festival sám o sobě je teda velký punk, to je, to je velký punk. A nemůže být zrovna ten festival, jeden z důvodů, proč to tam za těch pár let už nebude, mm -mm. že to. Jako já jsem slyšel, nebo četl jsem na nějakých jako fórech a diskuzích různý jako názory. A právě lidi se stěžovali, že ten festival to trochu jako dehonestuje, že ty lidi už tam nežijou v tom svém uzavřený v té své bublině, vlastně v, tom, v té době, kterou si tam jako tak nějak jako zakonzervovali, a že teď naopak ten no, ale kontakt tak... s tou novou civilizací jim to trošku kazí. Počkej, to zase nejsou jako křováci no, jasně džubly, já, vy, ka, kam jako letadlo. Ty, nejsou nejsou nepolíbení, to je tak, jasný, že tak, ne, ale, ale, ale uh, já si myslím, že je to super, ono je to v jedním vesnice jenom. Těch vesnic je spousta. Jsou v Srbsku, jsou v Rumunsku, tohle v Ejbentálu, jedný z těch vesniček. A ty ostatní jsou tím v podstatě nezasažený. Tam ten život běží, ty vesnice jsou od sebe často dost separovaný. Mezi nimi třeba jedeš dvě hodiny po velmi, jako velmi polňačkách velkých, takže často ti v těch vesnicích řeknou, že už několik let v té druhé nebyly, protože prostě nemají moc důvod se tam jít podívat. Takže jako zas bych to asi nepřeceňoval. A naopak si myslím, že je fajn, že ty lidi skrz ten festival třeba získají nějaký vztah k tomu místu nebo pochopit, že takový místo existuje, jak tam ty lidi žijou. Samozřejmě ten festival je velká bublina, která je jiná než ta realita, ale um, je, je, to fajn i pro ty místní, kteří si můžou přijít k nějakému výdělku a pro spoustu těch babiček a dědečků, to, že tam přijede někdo z Česka se ubytovat, oni ho můžou ubytovat, nakrmit ho, dát mu večeře, dát mu snídaní, oni jsou vděční, že tam někdo jezdí, že se s ním můžou popovídat o tom, jak je to v Česku. Jezdí tam za nimi často vnoučata, takže to není rozhodně tak, že by žili v nějaké jako bublině, v nějaký minulosti. Myslím si, že jsou do ale, ale spíš si myslím, že žijou s nějakým respektem k tomu tradičnímu životu, a teď s ním jako Tomi Okamura, respektem k tradičnímu životu, ale uh, že mají ten vztah k přírodě a k těm polím a k té krajině a, a, a k tomu místu a to je, to je hrozně hezký vidět. Plánuješ se tam vracet na další Určitě, ryčnky? určitě. Nevím byloženě si cíleně na festiák, ale vrátit bych se tam chtěl někdy určitě. A s Jankem to nebude tak těžký, jako ten nás tam rád vezme všechny. Ten tam každý víkend. ten je tam furt. <laughs> možná fůr... <laughs> zrovna teď by mohl Janek být. <laughs> teď jsem viděl, že opravdu Volvo, že o to stálo no, jasně, asi 50 ježiš, mera, to, bylo, to bylo dobro, s Jankovým Volvem. To jsme vždycky trnuli na každém šutru, jestli to vydrží nebo ne. Na druhou stranu možná je to mnohem lepší, než tam je s nějakým novým autem. Jako tohle Volvo vydrží úplně všechno, si myslím. Jako kdyby Jaderný výbuch 20 km vedle Volva. volvo je v pohodě a jedeš dál, prostě pevklidu. klidu. On říkal, kolik už kilometrů to má ne, že to má, nevím, Asi miliardu no, prostě. To ještě, to. 400 tisíc nebo kolik skoro. No, to je vše, víc než všechny nový tesly dohromady podle mě teď. <laughs> Je nějaká ta tesla, co má snad už 700 tisíc ne, nebo tenkrát už to bylo? Jo, řídí Janek Rubeš možná. <laughs> no, takže Jankovo volvo, to je velká láska, já jsem rád, že ho ještě nevyměnil. Teďka odstartovala nová série Stardance. Mm -hmm. Je to pro tebe ten tanec samotný? Trošku jako uzavřená kapitola tím, že se tomu teďka nevěnuješ. Covid mě ho uzavřel. Já hmm. jsem trochu doufal, že s ním ten vztah budu mít dál s tím tancem, nemluvím teď o, o někom jiným. aby to nebylo vytržení z kontextu za kově, chce mít vztah nadále i přes covid s někým jiným. Uh, dobře, uh, tanec, my jsme měli tancovat na spoustě různých plesů, nějakých akcích a tak dále. Na co jsem se docela těšil. Za prvý je to úplně jiný než to, co dělám běžně. A za druhý jsem si říkal, se jednou za čas popráším choreografii a, a budu ty kroky mít jako v hlavě s covidem to tak, to tak jako skončilo. No, takže od té doby já už jsem netancoval. Na druhou stranu spousta lidí si myslí, že tě Stardance naučí tancovat a ona tě naučí jenom těch pár choreografií. Určitě tě naučí rytmus, jsou v tom nějaký základní kroky, které si můžeš vytáhnout. Ale přiznám se, když jsem potom přišel na ples, tak jsem nebyl úplně jako suverénní v tom, že Mm -hmm, tak poznám možná tanec, ale co teď mám vytáhnout za kroky fakt nevím, protože zvedačku s, s mámou fakt dělat nemůžu tady prostě na plese, jako maturitním nějakým. Uh, takže, no, ale zkušenost seba byla super a je mi trošku líto, že tam letos není žádný uh, vlivník. Je to škoda podle mě. Lidi o tebe očekávali něco extra. Já jsem byl na jednom plese, kde byl taky někdo ze Stardance a už si ani nepamatuju, kdo to byl. A teď si pamatuju, že za mnou někdo přišel. Tam byl ze a teď všichni jako koukali, co extra předvede prostě nebo nebude nic extra před vámi, mm. že jo? Tady se tančí normálně, teď mm. čekáte zvedačky. A Přesně bylo to tak. bylo jako fakt upřená ta pozornost, jako ten byl ve ten teď musí jako jo, ten byl tam Fantasticky, no. takže já jsem uh, byl taky na pár těch plesech, ty jsem stihnul, mm. a některý i bez toho, aniž bychom tam vystupovali s taneční partnerkou. A všímal jsem si, že, že ty mamky a taťkové občas takhle jako koukají, <laughs> si, jak to tam šlape ten, ten youtuber a ah, hm, hm, dobrý. Uh, ale no, já na to vzpomínám hrozně nostalgicky, s, s velkou láskou, protože ten projekt má fakt velkou sílu ono se to zdá z té televize, jako ještě nějaký pořád prostě tancují tam, ale uh, tím, že to fakt trvá 8 měsíců nebo 7 měsíců prostě od trénování, uh, tak si navážeš nejen s tou partnerkou taneční nebo partnerem, ale i s těma ostatníma a fakt takový dost blízký vztah. Je to taková, taková rodinná věc až potom skoro. Takže když se s někým potkáš a řekne tě, já nekoukám na Stardense, tak si říkáš, jak je to možný, to je celý můj život, já, já neznám nic jiného než A uh, je to pro mě i zajímavé teď sledovat jako pro diváka, no, trošku se mi potom stejská, ale hrozně to přeju těm, který tam jsou teďka, je to super zážitek. To bylo ulevy, že jo, kde ona říká, že nechápe. Jak... Jo, no tak já úplně v tuchy, <laughs> tak teď pojď, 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 pojď. <laughs> uh, protože, no, pro mě to vždycky bylo něco, na co jsem koukal s rodičem, nebo s mámou, prostě, a bavilo mě to docela, jako stavil jsem si to Lego, nebo potom později jsem prostě nevím, že toho projížděl feed nebo něco takového, ale byl to jeden z těch pořadů, který mě nepřišel prostě hloupej a kde mě fakt přišlo, že ty lidi se musí něco naučit a předvíst to tam a není to jenom o tom, že prostě tam šaškujou. Šaškujou jenom trochu. A bral jsi to tak, že je to nabídka, která se neodmítá? Tady. Asi jo, tak hlavně proto, že jsem pak další den našel koňskou hlavu v posteli, tak jsem pochopil, že bych to neměl odmítat. Že jo? Ale ne, ne, samozřejmě. Ale ale pro mě to byl trošku dream come true, jakože já hmm. jsem se nikdy nepomyslel, když jsem fakt koukal na ty první řady, jako protiouz, že bych v tom někdy tancoval. A když jsem tam mámu vzal na předchozí řadu, kam nás pozvali jako diváky, tak jsem si přišel fakt jako v Disneylandu. Jako když jsem přišel teď sem, tak jsem že toto to místo existuje. Prostě Já jsem tady, ještě chlapčík, živý chlapčík, tak to bylo krásný. A potom mě později nabídli v tom tancovat. Hmm. Protože já vím, že třeba Dave Chappell, který jste tady zmiňoval jako stand-up komika, tak ten se tenkrát jako nechával slyšet právě, že hmm, představte si mě, jako v tom, oni to mají taky, že to uh, Dancing with the Stars, jo. nebo jak to jmenuje. A on říká, představte si mě, jak já tam prostě... <hýstavují> a budu koukat na tu tabuli, kde budu čekat na to hodnocení. <hýstavují> Thank you, thank you, man. A prostě, mezi, no. <laughs> prostě a on říká, mm. ne. No, no. Chápu, ono, nutno taky říct, že každá z těch, uh, protože to je normálně, že jo, strictly ten původní koncept, který BBC prodává mm. do těchto všech ostatních zemí. Nevím, jak je to s Amerikou, asi podobně. A každá z těch verzí má určitý jiný renomé. A myslím si, že ta americká má takový velmi pofidérní renomé. <laughs> jo. Tancoval tam Sean Spicer, což byl ten mluvčí Donalda Trumpa, který tvrdil, že tam měl největší účast vůbec v historii. <laughs> A ten tam potom v nějakém jako kostýmu tam takhle vyběh z těch a všichni, co to je. Takže uh, chápu, že Dave hmm. Pao se v tomhle asi by necítil úplně nejlíp. Takže třeba český starden, si myslím, že mám možná o fous lepší renomé než to, než to americký. Kluci. Já se musím odskočit. Já si přijde jak Marek vaš od reklamě, ale uh. jak se to dělá ne, u vás? Ne, Teďka dáme, dáme, dáme pauzu dáme a pauzu. pak dáme bonus na Patreonu. Přesně tak. tak. tak my, to, my to teď ukončíme tu hlavní část pro diváky. A... Také jste si mysleli, že jsem si musel odskočit. Máte pravdu. <laughs> tak jo, my ti moc král, Děkujeme. A si čas za ještě nekončíme. Teda po pauze dáme bonus, kde se tě zeptáme třeba na legendární rozhovor s barborou Tachecí. Oh, to nás hodně zajímá. A ještě spoustu dalších témat máme Těším se. Tak, jo. A vám samozřejmě děkujeme, že nás posloucháte, sledujete, podporujete na Patreonu a třeba sdílíte. Díky. Díky. Ahoj. Čau. Ahoj. Já jsem se zbudil asi 20 minut předtím, než začínal rozhovor. Uh, vyděšený, protože jsem viděl, že to je live, že to jako mm. tam musím přijet nějak. Takže já jsem nasadil rolák, jsem tam celý jako zmačkaný v opuchlej, v tom je to proto, že jsem se fakt zbudil ne dlouho předtím. No, uh, Honza Bodař <coughs> sám je zvláštní, on je takový samorost trošku, jako, že tyhle dvě energie, když se potkali, já si nedovedu moc představit, no. co se jako stalo ani. Ale ani on sám vlastně říkal, já vůbec nechápu, co to bylo za rozhovor a co se tam jako dělo. Ty se snažil prorazit na YouTube i v zahraničí, byl mm. jsi v LA, že asi několik měsíců byl. Ano, ano. Pak mi přišlo, co jsem tak jako slyšel, ten příběh, že si jako usoudil, že to vlastně jako nemá cenu, že to vzdáváš, radši si pak jako začal psát tu knížku. Já vím, že PPP -P -P Peter se dlouho snažil jako vystoupit z tohohle toho, že jo, stínu těch československých diváků, že dokonce ty videa nějak znepřístupňoval lokalizačně a tak dále. Je to hrozně těžký, jako ten algoritmus tě jen tak nepustí z těch českých končin. Pokud vyloženě nezačneš úplně s čistým štítem hmm. nový kanál, kde si fakt poctivě ty lidi se sbíráš. Počkej, to vůbec nevím, co no, tady. tady. Jeho studio. Tamhle sedí. Ale má plaketu. Tamhle je ta to, to vedle naší. A... Tak já jsem úplně teďka, <laughs> jak v vidění, tak to je hustý. A ty, počkej, dole. ty jsi myslel, že ty je podobizny tady, jeho máme, <laughs> protože jsme <laughs> ho Ne, Já všci. jsem to vůbec nevnímal, Já jsem, já jsem si říkal, to je někde mimo studio, už to bude nějaký private prostor. Tak <laughs> hustý. No tak teď já jsem úplně. – Děkuju za mohutný pozdrav. Já bych třeba do takové spolupráce už asi znova nešel, to hmm. asi, asi bylo nějaká záležitost té doby, nebo možná i teďka, jak tomu trochu víc rozumím, mám do toho jako větší vhled, do toho světa, tak bych to asi vážil trochu jinak.